Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. A vítám vás tímto i u dnešního speciálního tříhodinového vysílání, protože vás provedu dnešním večerem v následujících třech hodinách. V této první hodině, řekněme necelé hodině, protože já budu dělat samozřejmě přestávky mezi těmi vysíláními, tři hodiny mluvit v kuse je dost náročné, tak vás nejprve v této první části, tedy vysílací, seznámím s dotazy vás posluchačů, seznámím vás s aktuální záležitostí, která se týká Senátu. Než se k tomu ale dostanu, tak mi dovolte, abych vám jenom připomněl telefonní číslo do studia, na které mi můžete po celé 3 hodiny posílat vaše SMSky. Telefonní číslo je 734 807 379. Jakmile nastane čas i pro vaše telefonáty, tak já vám samozřejmě dám zavčas vědět. Nyní, než se tedy dostanu k těm vašim dotazům nebo připomínkám, a to zejména e-mailům, protože na ty nemám v normálním vysílání čas a mám velice zajímavé e-maily od vás, tak mi dovolte, abych přivítal i v dnešním vysílání krátce předsedkyni spolku Tradiční rodina, kterou vy z našich vysíláních již znáte, Ivanku Schneiderovou. Ivanko, ahoj! Ahoj, Zdenku! Ivanko, teď se dějou zajímavé věci kolem Istanbulské úmluvy, které se věnujeme už 8 let, myslím, že to je 8 let. A ta Istanbulská úmluva má zítra, alespoň podle oficiálních mediálních zpráv, tak Senát má jednat o její ratifikaci. Tak jak to vlastně je? Tak jednání začalo dneska 24. A prostě je okolo toho malý chaos, protože někdo říká, že se dneska bude jednat a hlasovat, někdo říká oba dva dny, někdo říká 25. Takže v tom se necháme překvapit. A uvidíme, jak to dopadne. My jsme udělali vše, co bylo v našich silách a možnostech, abychom informovali pravdivě o tom, jaká je Istanbulská úmluva, co to je zač. Předložili jsme všechny fakta, předložili jsme vlastně, jak to funguje v ostatních státech, v Německu, v Polsku, v Rakousku, v Dánsku, co jsme všechno zjistili za tu dobu. Takže teď už budeme čekat. Já jenom doplním, že pokud by Senát dnes nebo zítra schválil ratifikaci Istanbulské úmluvy, tak ještě nepoputuje k prezidentovi k podpisu, ale vrátí se zpátky do poslanecké sněmovny znovu. Takže ona by to nebyla zas až úplně taková katastrofa, ale samozřejmě radost bychom z toho moc velkou neměli. Tak a Ivanka vám teď řekne ale ještě jednu velice úžasnou, velice pozitivní a velice radostnou zprávu, která se toho týká. Protože, Ivanko, my jsme udělali na vlastně tohleto téma velkou kampaň a ten zbytek teda můžeš posluchačům říct ty sama. Ano, tak velkou kampaň jsme rozjeli vlastně během včerejšího dne a jedná se o výzvu, kterou má možnost každý podepsat na našich stránkách www.tradiční-rodina.cz. Je to hned vlevo nahoře, už vlastně bylo odesláno přes 81 tisíc výzev našim senátorům, což je úplně jako fantastická věc. Taky samozřejmě jsme to rozeslali ty výzvu našim zpravodajem, newsletterem. Dále jsme to dali na všechny sociální média, co máme, což je Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, VKčko. Je ještě něco?
Tak posílala jsi to i přes Messengery, komu přes smohla. Messenger, přes a mail, to, jako opravdu, tam jsme opět využili všech našich možností, takže... Takže prostě je to jednoduchý, a kdo chcete, a tak se k té výzvě připojte, pokud ji podepíšete a kliknete na tlačítko odeslat, tak ji dostanou všichni senátoři pěkně do svého e-mailu. A myslím, že z toho budou mít obrovskou radost. Přes 80 tisíc mailů od včerejšího večera do dneška odešlo senátorům s textem k zamítnutí ratifikace Istanbulské úmluvy. Já se ti, Ivanko, přiznám i vám posluchačům, že jsem takovou reakci vzhledem k tomu, jaká témata vlastně jsou jakými tématy je konfrontována dnešní společnost a co se dneska vlastně všecko děje, tak takovou odezvu jsem teda skutečně nečekal. Je vidět, že lidé stejně tak jako v Německu, tak i u nás toho mají dost, jenom u nás se to prostě nevyjadřuje takovým tím způsobem, řekněme, těch veřejných protestů, demonstrací, blokád, stávek, ale lidé to vyjadřují tady takovýmhle způsobem. Je to naprosto úžasný. Takže uvidíme, jak to dopadne. Protože nám už vlastně, my už to máme vyzkoušený, protože už jednou bylo podáno, to bylo na vládu, to bylo v červenci roku 2020, kdy neziskovky podali návrh, aby o tom jednala vláda. A tenkrát jsme taky udělali tu kampaň. Tam bylo 70, asi 4 tisíc podpisů během 30 hodin. A tenkrát to vláda smetla. Ovšem, dneska je trošičku situace jinačí. Zase za tu dobu se nám podařilo zase sebrat spoustu faktů, hlavně udělat ten překlad důvodové zprávy, což je opravdu, to je prostě neoddiskutovatelný. Tam jsou fakta, tam je jasná implementace, jakým způsobem je to zaváděno do praxe, takže z toho už se prostě nikdo nevykroutí. Ano. Nejhorší je na té Istanbulské úmluvě v podstatě, že ona mění náš právní řád, ano. Diskriminuje úplně všechny, protože nejhlasitější takový, nebo největší důraz se klade na to, že je diskriminační vůči mužům, což je pravda, protože ti jsou automaticky bráni prostě, že jo, za pachatele trestního činu ještě před odsouzením a tak. Ale ona je diskriminační i vůči ženám, a to nejenom teda v té otázce toho transgendru a podobně, kdy se kde kdo může prohlásit za ženu a vstupovat potom do, řekněme, například bezpečných prostor žen a tak dále. Takže to je další věc. No a je diskriminační i k dětem, protože v podstatě právně ta Istanbulská úmluva nařizuje našemu státu, aby se takto ideologicky indoktrinovali děti už od v podstatě od jeslí. A to implementací toho genderového mainstreamingu do učebnic. Ovšem jsme už informovali, my jsme o tom mluvili mnohokrát a teď, když je teda Fialova vláda u moci, tak se dalo samozřejmě dopředu očekávat, že tohleto téma vytáhnou neziskovky, že si budou mnout ruce a že toho patřičně využijí. Nicméně se jim to moc zatím nedaří, nebo daří se jim to ale velice pomalu. Důvody jsou dva. Za prvé minimálně polovina ODSky je konzervativní, takže ta to nechce. Drtivá většina KDU ČSL, i když tady jsem byl teda zhrozený, že se tam najdou i tací, progresivisti, kteří proto lobují. Ale zase mě to nepřekvapuje vzhledem k tomu, co se děje v římskokatolické církvi a poslední prohlášení teda papeže, který naprosto adoruje za tohleto a který si stojí za tím, že by se mělo žehnat homosexuálním párům v kostelech a podobně. Takže ani tohle to mě moc nepřekvapuje, ale uvidíme, tam budou rozhodující stejně, pokud se to vrátí do parlamentu, hlasy politické strany. Ano. A
tam se teprve uvidí, jak se tedy, s tou Istanbulskou úmluvou pohne nebo nepohne. Takže to je k té Istanbulské úmluvě prozatím vše. My netrpělivě budeme čekat s Ivankou do zítra, viď? No. A já vám můžu ještě slíbit, že tenhle ten rok můžete čekat od nás takový překvapení, a ne vy jako posluchači nebo jako lidé, občané, ale zejména tahle ta vláda, že myslím, že si budou hodně škrábat vlasy na hlavě. Ale nebudu předbíhat událostem. Tak Ivanko, máš k tomu ještě něco pro doplnění? Asi ne. Asi ne. Asi ne. Tak já už tě propustím. Díky, že jsi tu s náma byla. Měj se pěkně. Já taky děkuju. Vážení a milí posluchači, já se teď vrhnu tedy na vaše dotazy. Tak, jak jsem říkal, klidně posílejte vaše SMSky na telefonní číslo Studia Berlín 734 807 379. To telefonní číslo už je v pořádku i na webových stránkách Svobodného rádia, takže kdo jste si ho nestihli zapamatovat nebo zapsat, mrkněte na webové stránky Svobodného rádia a já jdu na první e-mail. Vážený pane Zdeňku, rád si poslechnu Svobodné rádio i přesto, že mi zabírá dost času práce nebo starání se o dům. Od loňského března, od eskalace ukrajinské občanské války, opravdu s nadšením rádio poslouchám. Předtím jsem poslouchal míň a zaměřoval se na diskuzi o covid-fašismu. Přes 2 roky mi dalo pochopit svobodnost a přeci svázanost vašeho týmu. Tak to ale je v každém kolektivu. Máte velmi podobné názory s Ivanem Votavou, kterého v uvozovkách žeru, v závorce fakt respektuji. Chodívá do hloubky tématu a hodinových pořadech se mu často povede ve zkratkách sdělit to důležité. Váš tým, protože jde o internetové rádio, které snad žádná aplikace českých rádií nenabízí, poslouchám přes apku Svobodné rádio nebo na YouTube. Dikta Demokratura Eurodeutschlandu bude bohužel dohlížet nad internetem čím dál víc a nejspíš i tu registraci na Odyssey víc využijem. Zatím je to tam pro mě nepřehledné. Furt, jednotka dočasnosti, se bráním a snažím se omezovat mé propojení se systémem, takže zakazuji cookies, pokud to jde. Nepoužívám Facebook, i když základní účet tam mám kvůli komunikaci přes WhatsApp. Nedávno jsem si nainstaloval Telegram, ale nevím, jak tam vyhledávat kontakty. Zkusím asi náhodně zadávat jména s příjmením. Známý mi dal odkaz na Miroslava Kamenského, zadal jsem si tam i Casus Belli. A to je tolik informací, že je to na zbláznění. Chybí mi jednoduchost. Při sledování mainstreamu už vím, že je zapotřebí hodně vyhledávat a filtrovat. Moc rád jsem za vaše jasné názory k rodině X homosexuálnímu partnerství, k přivlastňování dětí, k migraci, vůbec ke svobodě a chápu plnou vytíženost i časem na sítích. Na Seznamu je důležitá tak každá 30. zpráva. To jak pro koho, všeobecně pro Čecha, srdcem nebo pobytem, tak každá 50. Snažil jsem se dohledat bývalé krátké týdenní souhrnné zprávy paní Soni Zikmundové, ale nedaří se mi to. Úderné, senzační. Pan Vladimír Kapal stále drží směr rádia, věnuje se historickým obdobím a promlouvá nad listy posluchačů nebo v debatách s hosty. Těším se, že přijde k moderní historii a válkám posledních 30 let tak, jako jsem ho slyšel probírat politiku Číny. I dávnější historie je poučná. Přestože jsem maturoval z němčiny, je to už 25 roků, rozumím každému šestému slovu a neznám leckdy odkazovaný kontext. Takže u některých videí na YouTube, která jsou stěží dostupná v němčině a automatický překlad do českých titulků mi fungoval jen chvilku, bych chtěl porozumět aspoň zásadnějším částem. Teď je tam monolog podle mého stínové německé kancléřky Annaliny Baerbockové. A je tady odkaz.
Je to stranický Green Death sjezd, ale probíhá tam celé euro roztahování a úplatnou politiku chtěných nových kolonií Moldávie, Gruzie a Ukrajina. Případně i změnu dalších, podle ní šovinistických despotických vlád v Bělorusku a Rusku. S neuvěřitelným vlhkým snem evropské demokratizace i Číny. Nejsem vyloženě proruský, ale diskuze a projevy prezidenta Putina nám ČT už rozhodně simultánně tlumočit nebude, ač poplatky nám zdvíhá. Stačily by zásadní části. I pojmenování smrti H. Kissingera jako konečný odchod amerického masového vraha je drsný, ale jinde, než ve svobodných médiích se to lidi nedozví. Velmi děkuji za zprávy nejen z berlínského multikulty rybníčku vám i všem vašim spolupracovníkům, kolegům. Držím palce AFD, České SPD a vlastně trošičku i nově České levici, kterou má v úmyslu sjednotit pan Vrábel. Posluchač Lukáš z Královéhradecka. Tak, já děkuji panu Lukáši za tenhle ten jeho e-mail. Já si takovýto e-mailu vážím, protože jich moc nechodí. Spíše chodí e-maily bez obsahu, kde je jenom v tom nadpisu napsaná nějaká hanlivost, ale to nevadí, to je dobře naopak, to je známka toho, že fungujeme a fungujeme dobře. Co se týče toho Německa, já mám pro vás jednu takovou, nejenom teda pro pana Lukáše, ale pro vás pro všechny takovou věc. Prosím vás, všichni víte, že probíhaly a nyní opět začínají probíhat ty stávky zemědělců, dopravců a tak dále. Protože Joachim Rukvít, který je předsedou toho zemědělského sdružení v Německu, tak o víkendu vyhlásil, že s tím budou pokračovat. Někteří lidé ale bohužel sdílejí videa a to jedno video je zejména z Lipska, kde je zaplněné celé náměstí a jsou na něm, já nevím, jestli tam mají nějaký svíčky nebo jestli tam mají nějaký prostě svítilny, ale je to tam zaplněný a je to tam těma lidma osvícený. Tohleto video, jo, a píšou k tomu komentáře, že Němci už se probrali, kdy my. Já když tohleto vidím, že se to takhle sdílí, tak je mi z toho smutno. Protože paralelně, aby se umlčeli nebo aby se snížila váha těch protestů zemědělců, podnikatelů a dalších, tak Korektiv, což je německá nezisková politická organizace, která je napojená na zelené politiky a oni jsou prezentováni jako nezávislí žurnalisté, možná to můžu přirovnat něco jako u nás hlídací pes, tak to je Korektiv v Německu. Tak oni, jeden z jejich aktivistů, vlastně před asi 2 týdny, myslím, tak byl, nebo nafotil, nebo nafilmoval schůzku několika lidí v jednom hotelu, kde byli i představitelé AFD, ale i CDU a podobně. Já o tom teď budu podrobně psát. Tak rozjela se na základě tady tohodle z toho obrovská mediální mašinérie a obrovský mediální lynč vůči AFD, protože se na té schůzce podle tohohle z toho levicově radikálního aktivisty z Korektiv měly probírat deportace milionů lidí údajně a samozřejmě, že média vyvolala hysterii a od té doby v Německu na náměstích jsou politickými neziskovými organizacemi svolávány demonstrace proti pravici. Tak to jsou prezentovány v médiích.
A právě tohleto video, o kterém já mluvím, to video z toho Lipska, tak je jednou z těchto demonstrací. A já chci jenom všechny varovat a všem velice doporučit, než budete něco sdílet z TikToku, z Facebooku, Twitteru a podobně, prosím vás, vemte si překladač a podívejte se, co je u toho napsáno. Protože toto jsou, nebo tento případ je právě ta provládní, proprogresivistická demonstrace a vládě tamní ve spolupráci právě s těma politickýma neziskovýma organizacema se povedlo nyní opět vrazit nůž do společnosti. Na závěr k tomu jenom řeknu jednu věc. To, že se takto organizovaně v Německu scházejí lidi na náměstích, kteří demonstrují takzvaně proti pravici, ještě neznamená, že je to něco, co by mělo, řekněme, nějaký drtivý dopad. Protože těch zemědělců, těch dopravců, těch podnikatelů a dalších lidí byli v tom takzvaném akčním týdnu v ulicích, na silnicích a ve městech statisíce, možná miliony. Kdežto tady z těch je tam tak desetkrát míň. Média z toho samozřejmě dělají humbuk a teďkon ještě jednu věc, která je absolutně Ta už je tak absurdní, prosím vás, že absurdnější, tohle neudělala ani Česká televize snad nikdy. To, co udělala německá veřejnoprávní ARD, oni vzali fotografii z jedné týhletý demonstrace z Hamburku, kde na mostě přes řeku stáli tedy lidé, kteří demonstrovali proti té takzvané pravici. Oni vystříhli ty lidi z toho mostu a postavili je vedle, na tu vodu. No a Němci si z toho teďkon dělají srandu, protože píšou pod tím příspěvkem, protože po těch německých kanálech na sociálních sítích samozřejmě ty fotografie kolují obě dvě, jak originál, tak i ta upravená fotomontáž, kterou upravili ve veřejnoprávní německé televizi. A dělají si z toho srandu, že německá vláda už musí být asi úplně božská, když jejich aktivisti dokáží chodit po vodě. Takže tímto bych tohleto téma ukončil. Abyste měli detailnější informace, tak jak říkám, já na to budu dělat zprávy, protože se jedná o jeden z největších, nejpodvodnějších a nejagresivnějších útoků na politickou opozici v Německu, kterou lze srovnávat z dob 30. let. Takže já si myslím, že by lidé v České republice měli vědět, jak se tento liberálně demokratický systém, jak se nazývá, tak jak se nám transformuje hodně rychle do úplně jiného systému, který nemá se slovem liberální a s demokracií už vůbec nic společného. Přišla mi tady SMSka, tak já ji hned přečtu. Dobrý večer, pane Chytro, co říkáte na možnost korespondenčně volit ze zahraničí? Tomáš z Vysočiny. Já jsem čekal, že se mě na to zeptá někdo. A samozřejmě, že na to rád odpovím. A vážení posluchači, klidně zavolejte i do studia, jestli k tomu budete chtít něco říct.
protože ta korespondenční volba, tak jak ji teďkon navrhla pětikoalice a jak se jí snaží protlačit, tak je pro mě naprosto nepřijatelná. Je to podvod na lidi, podle mého názoru, naprostý podvod na lidi. A já se domnívám, že je to uděláno, nebo že je to takhle uděláno právě z toho důvodu, tak jak se to stalo už třeba ve Spojených státech amerických, že pětikoalici a vůbec nejenom, prosím vás, té pětikoalici, ale celému tomuto politickému systému teče do bot. A oni si potřebují zajistit moc. Když se podíváte, co se dneska stalo v tom ústavním u toho ústavního soudu s těmi valorizacemi důchodu. Samozřejmě, že to pětikoalici prošlo. Víte, my jsme o tom mluvili tady už před 2 lety a teď se to potvrzuje. My jsme říkali, že tenhle systém skorumpovaný funguje tak, že tihleti liberální demokrati si dosadí do hlavních stěžejních funkcí své lidi, to znamená ústavní soudy, nejvyšší soudy, senáty, samozřejmě parlamenty, prezidenty a tak dále. Aby, když se potom dostane k moci, například v parlamentních volbách opozice, tak aby ta opozice neměla šanci. Vemte si, že pětikoalice za ty 2 roky, protože já si nedělám iluze, že by sama dobrovolně odstoupila. Oni mají politické zadání ze zahraničí, které musí splnit tu destrukci republiky. Takže si představte, že se dostane, řekněme, do vlády Babiš, třeba tam bude i z SPD a budou dělat nový zákony, nebo tu hrůzu legislativní, co teďkon uzákonňuje pětikoalice, tak budou chtít vrátit zpátky. Co udělá opozice? Opozice podá ústavní stížnost. Ke komu ji podá? K soudcům, které si sama jmenovala, sama vybrala. A co udělají ti soudci? Půjdou té opozici na ruku. Čímž nebude mít vládní koalice nová šanci cokoliv zvrátit, co by tady, vlastně co by tady, nebo co už i tady ta pětidemolice schválila. To je něco tak nebezpečného, že bohužel došlo na to nejhorší. A kde vzali ten model? No ten model, ten přece výborně funguje například ve Spojených státech amerických. Všichni jsme byli svědky toho, jak nejvyšší soudy rozhodovaly a nerozhodovaly v případě těch záležitostí různých týkající se Donalda Trumpa. Není to ale jenom Amerika. Je to i Brazílie, kde Jair Bolsonaro taktéž v podstatě jemu skončilo to volební období, byly nové volby. No a kdo se tam dostal po těch volbách? Kovanej, rudej komunista, který v podstatě, protože tam byl taky, že jo, různý pochybnosti týkající se průběhu a výsledku voleb, byly tam obrovské demonstrace. A jak to dopadlo? No soudy, protože byly opět, tam udělal Bolsonaro samozřejmě chybu, že ty soudce nevyměnil sám, ale ty soudy
šli tomu systému prostě na ruku. Takže opět se nic nezmohlo. A dokonce Bolsonaro se potom schovával v Americe. A tak dále. Takhle bychom mohli pokračovat dál a dál. Korespondenční volba je podle mého názoru jenom jedna z dalších takových pák na to, jak se udržet u moci. Já jsem slyšel v nějakém vyjádření na mainstreamu, že ze zahraničí by snad touto volbou mělo možnost volit 600 tisíc lidí. Samozřejmě potom byly další různý takový komentáře, že protože by mohli volit i lidi, kteří až po tu čtvrtou generaci, kteří vůbec nemají žádný vztah k České republice, nikdy tu nežili a tak dále. Takže tímto způsobem by si oni mohli tu moc pojistit. Tak, máme tady telefon, já ho vezmu. Dobrý večer, já doufám, že se slyšíme. Dobrý večer, já se slyšíme se dobře, ty Tomáš z Vysočiny. Já, Tomáš, zdravím vás. Já volám ohledně toho korespondenčního volání. Já jsem částečně teda poslouchal tu poslaneckou sněmovnu a řeknu vám teda i posluchačům teda, úplně mě to zděsilo, ty důvody nebo nedůvody, spíš bych řekl, proč to protlačujou, jo. Takový ty, to oni nemají ani důvodové zprávy, nemají nic připraveného k tomu zákonu a hlavně, že ho chcou prosadit, jo, hlavně. No jasně. Říkají, že prostě je tam až 600 tisíc lidí v zahraničí Čechů, kteří tam žijí. Ale vlastně nevidí přesně, v kterých zemích to je a pak zase z nich vyleze, že vlastně to nevědí, že to tak vlastně je. Jo. Takže vlastně oni nemají vůbec zjištěný, kolik vlastně to bude stát. Jednou říkali, že to bude stát 5 milionů, ta korespondenční volba, pak 15 milionů a pak vlastně, že to je všechno vůči těm, co žijou, aby nemuseli daleko jezdit. A říkají, že to třeba mají sem, že třeba, že musí jet vnitrostátním letadlem 6 hodin. Jo. No, když si vezmu, že člověk třeba z Prahy a bydlí v Brně, nebo ne v Brně, ale v nějaký odlehlý vesnici, se tam ani za 6 hodin nedostane. A to mě trápí, jo, že bude na nějakým tom menším okresním městě, že se vlastně tam za tu stejnou dobu, akorát, že jsou menší kilometry, se Čech nedostane po České republice. To je netrápí, že tady je bídná ta doprava, že tam jsou rychlejc, se tam dostanou v Kanadě nebo v USA, se tam dostanou rychlejc v autem, než tady dopravou. Což teda ty důvody mě docela šokovaly z těch vládních stran, co říkali. Co tam všechno. Tak Tomáši, oni samozřejmě argumentují takovejma těma nejjednodušíma nesmyslama, aby to vůbec měli jak odůvodnit. Protože to, co oni odůvodňují, tak je vlastně neodůvodnitelný. Aspoň tak to vidím já. Já taky to vidím, protože čím víc tam říkají ty svoje argumenty, tak tím víc se zaplítají do toho, že vlastně to nemá smysl. Ano. No, protože oni řeknou, že to je pro ty lidi, kteří tam jsou, kteří tam žijou. Jo, a pak najednou vlastně se do toho zamotají tím způsobem, že by vlastně to mohli být lidi, kteří jedou na dovolenou. Nebo že na dovolenou. Třeba si vezmu takový, ne, že by to byl zvyk, nebo spíš nešvar, nebo bych to nebo pravidlo, že si nějaký důchodce, no nevím, který důchodce, ale že si tam koupí nemovitost a pojede někam do svý nemovitosti do zahraničí na půl roku. Jo? Nevím, který důchodce to udělá, no ale dejme tomu, že teda. A to, že teda je na dovolenou a to, že teda nebude platit, ale že teda bude platit ten, kdo tam žije a že on to teda bude muset nějak prokázat, že tam žije a že tam není na dovolený. Jo? A teďkom. No jo, ale co když tam ty lidi, že to je pro ty studenty? Jo, a zase říká druhá strana, říká, že ty studenti jezdí domů. Teď to není vůbec
O tom řeč, že by vlastně to bylo pro ty studenty. Jo. Takže vlastně oni jednou říkají, že to je pro ty lidi, pak zase říkají, že to vlastně ty lidi ne. Že jo, takže vlastně ty zprávy, ten dopad vlastně pro rozpočet a vlastně kolik lidí se to opravdu týká, vlastně nemají. Oni říkají, že se to teprve, že to je teprve v tom prvním čtení a že teprve se to všechno projeví. A oni říkají, z té opozice říkají, a tak proč jste to nedali klasickou cestou, tam, že byste tyhle oponentury měli všechny, by se to všechno projevilo, než by to šlo projednávalo, než by to šlo do poslanecké sněmovny a tam bychom si to všechno mohli na těch výborech vysvětlit, vyříkat a pak bychom to tady probírali v poslanecké sněmovně tak, jak se má a řekli bychom jo nebo ne. My říkáme, že to je zbytečná věc, že ten systém, který je dneska, je vyhovující, že ty Češi, kteří tam žijí v zahraničí, tak prostě mají možnost de facto stejnou, jako mají. Jak mají Češi v Čechách a že to není potřeba nějak extra měnit, že jsou tady daleko, daleko žhavější tyhle potřeby nebo zákony dělat. Jo. Například oni odsunuli pátek o sociálních dávkách. Oni ho prostě, protože jsem měl v pátek hlasovat, oni ho přerušili, jo, dojeli k tomu, tomu hlasování, nebo no, k hlasování o těch sociálních dávkách, o navýšení. No a k tomu dojeli, tam si odhlasovali, že teda udělají přerušení tohohle bodu o těch volbách ze zahraničí a to přerušili to jednání, tam přijeli, dali na program to hlasování o těch sociálních dávkách, tam si řekli, že to odložejí a pokračovali dál v tom jednání ohledně korespondenčního hlasování, který člověka, jestli tady bude o jedny volby blíž nebo o jedny volby dál po těch letech, co tu nebylo, si myslím, že nikoho nezabije. Jestli to bude příští volby nebo až tam ty přes příští volby, tak tohle. No. Každopádně se mně nelíbí u těch korespondenčních voleb, i když jsem velice zastánce, jsem byl svýho času elektronizace, tak se mně nelíbí ta korespondentnost a ta svoboda volby, nebo to já bych to řekl, to, že ta tajnost, že vlastně když jdu za tu plentu, tak tam, i když to bude dědeček doma ovlivněný rodinou, budeš volit tohodle, tak při nejlepším, když už bude tak donucený, tak prostě půjde za tu plentu a když je nebude chtít volit, tak to tam škubne. Ano. U toho korespondenčního hlasování se může stát, aspoň co jsem tak vydedukoval z toho poslechu té poslanecké sněmovny, že vlastně to může někdo, protože to bude poštou, vzít někdo úplně jiný, pak to poslat poštou, že hlasoval takhle, anebo dokonce to může být to, že pod nátlakem ty budeš tady hlasovat, jináč pojedeš šupky domů, protože to tam někam, půjde to tam rovnou, ukážeš mi to, jak to dáváš do té obálky, že tam může být nějaký ty nátlaky a nikdo se nic nedozví, kdežto u té plenty, tam přeci je to jenom trošičku bych řekl opatřený, že tam sedí lidi, že tam prostě ty volební lístky jsou v té volební místnosti náhradní, kdežto tady u tohohle není nic, že si to někdo vytiskne, může to poslat za někoho druhého, ještě dokonce to může být na plnou moc. Že to můžu zastupovat, no tak to už je vrchol takového toho, že to může zavánět tím, že to bude někdo ovlivňovat. Ano. To se mně vůbec nelíbí. Nevím, jaký na to máte názor, ale mně se tohle to nelíbí. Teda. No já mám názor na tohle, co to úplně takovej stejné, jako máte vy. Mně se to taky nelíbí. Já samozřejmě to vztahuju i na události ze zahraničí, které už proběhly, kde už takovouhle korespondenční volbu hlasování mají. Ale ještě jedna věc, Tomáši, co říkáte teda na to, že oni vzali jenom část toho zákona, to korespondenční hlasování ze zahraničí, a chtějí to narychlo vlastně uzákonit o rok dopředu, aby... No?
Právě to je na tom to úplně to nejzajímavější, jo. Proč to, jako teďkom tady, měli jsme tady demokratické hlasování, nebo ne demokratický, ale řekl bych to lepší, v té nejvyšší možné svobodě jsme měli, co ten stát zatím dokázal vytvořit. Možná, že je nějaký svobodnější hlasování, já to nevím, ale možný to je, nemůžu říkat, že ne, ale myslím si, že to je jedno z nejsvobodnějších volba, je to možná systém jeden z těch nejvíc svobodných, že opravdu v těch volebních komisích tam jsou ty vozy, každý, můžou být každý ty strany, všechno. A teďkom najednou tato korespondenční hlasování, najednou pro tu menšinu, která tu většinu svýho života, nebo ty lidi, kteří tam žijou, tak třeba ani neumějí česky, že jsou tam prostě, chcou to dát až na čtvrtou generaci, že vůbec ani nebudou možná vidět, kde to Česká republika je a budou moc být. A najednou to chcou prosadit do toho, aby to šlo do příštích voleb a aby to bylo ještě vlastně urychlený. Další věc, ty lidi dostanou státní občanství, a jelikož budou mít státní občanství, tak vlastně se budou moc pohybovat po Schengenu, budou se moc pohybovat všude, protože budou mít státní občanství. Bude to náš zdravotní systém. Oni budou státní občan, že jo? A to, že Češi, kteří žijí v Americe a mají české občanství, takže si semka dojedou nechat udělat zuby, i když je tu zaplatí, tak to je normální věc, že když to stihnou na operaci, když je to tam neschvátí žlučník v Americe, tak si to nechají vyříznout tady u nás, i když se říká, že tady u nás říkají, že to není tak kvalitní jak v Americe, ale přesto z té Ameriky vezmou letenku a předstku podív se, přiletějí se vylečit do Čech, proč to neudělají v Americe? Já to řeknu jednoduše, neměli by na to peníze. Ano. Přesto ta korespondenční ta možnost volby, uděláme korespondenční, aby nemuseli jezdit do hlavního města té země, kde je velvyslanectví, no tak to si říkám, to už je takovej vrchol toho, já nevím, abych to nazval česky, abych byl slušnej, protože tam budu dělat, vlastně budu snášet modrý z nebe těm lidem, kteří se odstěhovali z nějakého důvodu do zahraničí, v nějakého důvodu jsou v zahraničí a já vlastně jim budu říkat, abyste náhodou nemuseli jet na velvyslanectví, tak já vám to teda dám korespondenční, že tu korespondenční volbu můžu zmanipulovat, že vlastně ten, kdo bude rozlepovat ty obálky, tam může někdo vědět, jak jsem vlastně hlasoval a pak mi řekne, hele, ty jsi hlasoval takhle, jo, tak to teda ne takhle, to by si taky tam nemusel u nás tam bejt, jo, protože tam to projde třema lidma, který se státem nemají s nějakou tou bezpečností nic společného. Tam prostě můžou být nějaká korupce, může to být jak na poště, tak prostě tam, jo, než se to dostane z toho odesílatele na tu volební komisi. Jo. Takže tam je spousta, minimálně tři možnosti, jak tam prostě se do té povalky nebo tu obálku dokonce vyměnit. Jo. Protože jakým způsobem se zajistí, jestli to je ta obálka, kterou ten zrovna posílal, a když se to zakóduje nějakým způsobem, tak zajistí to, že se nezjistí, že to je od toho člověka. To je takový, jo, jak volil, prostě mně se to prostě nelíbí, tohleto. A dává tomu takovou ten punc toho nesouhlasu, že to musí být včera pozdě. Takže to musí být
že to musí být do příštích voleb. Proč? No tak ať to teda nechají normálně, ať to platí od dalších voleb, ne od těchto. Dokonce si tam dali, že kdyby náhodou to nezvládli do konce volebního období, tak my při mimořádných volbách, aby to bylo, a kdyby to náhodou prezident, tak na prezidentské volby, kdyby náhodou. Jo, tak prostě takovýhle úplně až bizarní bych z mýho pohledu možnosti, aby náhodou tam, jo, protože oni mají teďkom všechno, oni mají senát, oni mají poslaneckou sněmovnu, oni mají prezidenta a teďkom ještě mají ústavní soud. Ano. A teďkom vlastně není, tady v České republice není místo, kde by důchodci se mohli ozvat a říct, helejte se, tohle není možný. Vždyť vy jste nás okradli, vy jste moc dobře věděli, že ta inflace bude. To, že to statistický úřad zveřejnil až nějakého ledna a vy jste, že jste na to měli 10 dnů do vyhlášení toho na vyhlášení té změny, ale to každý věděl moc dobře, že ta inflace ale ten rok 2022 byla obrovská, takže prostě budou muset být to navýšení v tom roku 2023. To vědělo snad i malé dítě, nebo dítě, které chodí do školy a umí základy matematiky. A to každý viděl, prostě, když to šel do obchodu, že prostě ty ceny se zvedají a že půjdou dolů. To snad může vědět, si myslet ten člověk, který věří na pohádky nebo na Mikuláše a na Čertanu. Ale já tomu nevěřím teda, jo. Nebo teda takhle obrazně, jo. Můžeme, aby jsme to řekli, jo, tak slavím ty pohádky, ale že bych věřil to, že jsou doopravdy, tak nevěřím. No Tomáš, je ale dobře, ale řekněte mi teda váš názor na to, proč oni tak tlačí na pilu, proč až tak vysloveně hystericky to chtějí rychle, rychle, co nejdřív stihnout, aby to v podstatě bylo v účinnosti už při následujících volbách. Proč? Co je jejich důvod? Já si osobně myslím, prostě je to můj osobní názor, ničím jiným nepodložený než mojima myšlenkama. Si myslím, že to prostě je na manipulaci voleb. Nic jiného, protože těch lidí, kteří jsou v zahraničí, dejme tomu, že by bylo 600 tisíc. Minulý rok propadlo 1 000 000 hlasů. Kdyby se takže a nevyhráli nic moc. Jo? A teďkom, i kdyby to bylo na stejno, tak to je 600 tisíc, propadlo 1 000 000 hlasů. A teď by stejně vyhráli, kdyby to dostali těch 600 tisíc, aby vyhrál Babiš. O co jde? Protože má 35%, tak k tomu, kdyby ještě se trošičku přidalo, který volím já, teda SPD, a nějak ještě kdyby něco, nějaká ta malá strana, pěti strana se dostala na 5%, tak prostě oni prostě nepůjdou, oni se tam nedostanou. Já osobně, co bych udělal spíš než korespondenční hlasování, spíš bych chtěl změnit tu kvotu 5% třeba na 3 nebo na 2%. Je to sice takový, že tam bude všeho chuť v poslanecké sněmovně, to je pravda, ale když je takovýhle roztříštěnost z politických stran, že tu nemáme žádnou stranu sociální, protože sociální demokrati, já jsem ji nikdy nevolil, ale jsem trošičku názorem a sociálně založený člověk, založený, tak prostě my tu nemáme žádnou stranu sociálních demokratů. Žádnou. Ty se úplně provařili s Babišem a komunisti s nima. Já jsem říkal několikrát, s Babišem, kdo půjde, je to znamená, že bude odvařený. Protože on ho prostě, a každou stranu, která s ním šla, byla v koalici, tak on ji odvařil. Nic naplat, on je šikovný, to chlap. Vzládnul víc věcí v rámci zákona, bohužel nikdo mu přes ty prsty neklep, že se to třeba tak nedělá, ale on nebyl sám, který mu to nekleplo. Všechno bylo v rámci zákonů, který prostě si nějakým způsobem udělali. Vlastně ex-prezident Václav Klaus řekl, že špinavý peníze nezná.
On, že prostě jsou jenom jedny peníze a špinavý, že ho nezná. Takže prostě tyhle lidi byli. Uměli využít Babiš a spol, nebo prostě řeknu Babiš a podnikatelé toho směru, byli takový, že prostě to dokázali. No tak dokázali. No tak teď je otázka na exekutivu, aby řekla, no tak dobrý, tak třeba uděláme recipročně zpátky, už se udělal důchody, tak uděláme i nabítí majetku. Ano. Jo, se udělal, uděláme to recipročně, když jsme dokázali udělat důchody, dokážeme tohle, ústatní jsou to přiklepnu, nevím, jak by se tomu ODSákům líbilo, ale každopádně by možná potom litovali i ty korespondenční to hlasování, že prostě měli dělat jiný zákony, protože to si myslím, že jsou žhavý větší, protože si myslím, o nic jiného jim v těle těch, jak hystericky prostě v tom, jak hlasujou v poslanecké sněmovně, oproti všemu, no, oproti všem náznakům nějakých, prostě nějaké diskuze, opozice, aby to prošlo, prostě plně neskutečný tam dělají věci až, no tak mě nic jiného nenapadá, než prostě, že to chtějí nějakým způsobem zmanipulovat ty volby další. A nejenom ty, co budou, ale další a další, aby prostě to nějakým způsobem ovlivnili. A další věc, co mě ještě zaráží, dneska je to systém, ten, že se bude hlasovat, že korespondenční volby se dávají losem na jeden nebo dva kraje. Jo, takže vlastně ty korespondenční hlasy teď vlastně je to, že to může být, kdyby to bylo 600 tisíc, tak vám to přehlasují celý kraj, že jo? Třeba, no jasně. Třeba Vysočinu, jo? Prostě by to lidi, jo, byli by vlastně, lidi by si nerozhodli z Vysočiny, ale rozhodli by to lidi ze zahraničí, třeba z, většinou by bylo třeba z Ameriky nebo z Kanady. Jo. A to by udělali Vysočinu úplně vlastně, že by tam byli zástupci nevolený občanama. Mm-hmm. Vysočiny, ale někde ze zahraničí. No tak potom udělali teda to, že to udělají na největší. A že budou vidět dopředu. Takže vlastně tady se už ví dopředu, kolik vlastně těch potenciálních hlasů může být v nějakým tom velkým městě. Třeba v Praze, v Brně, nevím ještě do kterého města. No tak to je už další věc, že si vlastně takhle tímhle tím způsobem ovlivním volby, že už vlastně si to vlastně můžu dát do preferencí, že jo? Protože já si, a tím vlastně budu ovlivňovat ty volby, jo? Řeknu, hejte se, nějakým způsobem budu ty lidi nerozhodnutý, budu říkat třeba v těch ostatních krajích, řeknu, hele se, no tak v Praze to vyhrajou ty, tak my potřebujeme tam, jo, nebo v Praze to nevyhrajou ty, musíme tam v Praze volit tak a tak. Takže a tam vlastně bude velký přísun možná zmanipulovaných hlasů, tím pádem ale oni, když třeba zvítězí v Praze nebo v těch velkých městě, tak budou mít velký počet kandidátů. Oproti tomu těch Čechů, co byli na Vysočině třeba, jo? Protože ty mají málo, že jo? Málo. Takže oni z důvodu toho, aby se to rozmělnilo, tak to frknou do velkého města. Ale jestli jich bude hodně z toho zahraničí, říkají, že to budou ty lidi, kteří chtějí hlasovat, ale to jim neumožňuje to, že musí jet na velvyslanectví nebo na ty místnosti, které tam jsou zřízeny. No tak vlastně to může vlastně ovlivňovat celý chod toho státu, protože oni vlastně ovlivňují tím způsobem i ty malý, řeknu, jo, i ty malý kraje, protože ty malý kraje vlastně tam nebudou mít tolik poslanců, protože to přifrkli těm velkým městům a ty budou mít víc poslanců v poslanecké sněmovně a budou si hlasovat podle sebe, podle svýho, protože každý poslanec hlasuje v poslanecké sněmovně podle svého kraje, podle svých voličů. No tak to má být. Takže tam bude vlastně hlasovat ne pro Vysočinu, ale bude hlasovat pro Prahu, že jo? Protože byl vlastně z Prahy. Ale bude to tam, bude z části ten pražský
poslanec volený ze zahraničí. Takže prostě ten systém toho rozdělování taky není domyšlený. Jo, třeba by mohlo být to, že každý člověk, třeba příklad řeknu ten, že bude to volit, že by to mělo být podle trvalého pobytu, že jo? Tak jsem z Jihlavy, tak budu volit pro Vysočinu. No jo, jenže problém je ten jiný. Teď si vemte, že vlastně vy byste měl vlastně ty volební lístky všech krajů tam, jo, v tom zahraničí a volit podle toho, do jakého kraje. Takže kdyby jste si vytisknul, protože to bude vlastně ne posílat se, ale může si to člověk vytisknout, takže vy byste si omylem vytisknul jinýho kraje. A kdo bude posuzovat, že to byl teda omyl a bude ten neplatný ten lístek, nebude platný. Jo, takže to taky není domyšlený úplně do detailu, jo, když to bude na ty dvě města, že třeba řeknou, že bude Amerika bude pro tenhle, pro Prahu a Asie bude pro Brno, aby to teda bylo rozdělený. No ale co když ten, kdo je v Asii, by si vytiskne pro tu Prahu? Přesně tak. To je to úplně, ale úplně celkově to je šitý horkou jehlu a proto se mě to nelíbí, že to tak rychle chtějí projednat a teďkom tam vystupují poslanci, ne teďkom, ale průběžně tam opozice a říkají, a tohle to je takhle, a k nám to vysvětlete, proč to takhle je a to. A oni potom říkají, ale to tak není, my to průběhu toho schvalování doplníme, upřesníme. A oni řekli, že ti to mělo být v tom návrhu už od začátku udělaný tak, to bude. Proč to teda jste udělali? Tak to vrátíme do zpátky vládě, aby to přepracovala. To vlastně to byl poslanecký návrh, to nebyl vládní, ale byl to poslanecký, protože kdyby to byl vládní návrh, tak to musí projít touhletou procedurou, tohle poslanecký nemuselo projít tou procedurou s tím odůvodněním, že vlastně poslanec nemá možnosti ty informace získat, to má jenom vláda. Mm-hmm. No takže vlastně tady se dělá takový všechno, jako spousta zákonů, které jsou šitý horkou jehlou. A proč? Proč zrovna u korespondenčního hlasování? Zase se opravdu si říkám, nic jiného mě nenapadá, než prostě, že si chtějí, když trošku zmanipulovat volby. No. Nic jiného mě nenapadá. Tomáši, když už teda takhle dlouho spolu mluvíme, tak já bych si dovolil ještě jeden takovej krátkej dotaz na vás. Myslíte si, že ta rychlost a vlastně ta agresivita, se kterou oni se snaží to protlačit, takže může souviset už s nadcházejícíma volbama do Evropského parlamentu? A ptám se na to záměrně proto, protože v Německu mají samozřejmě ty prosystémové a provládní strany obrovskou paniku z toho, že se do Evropského parlamentu dostane většina nebo velká část, ale teď už možná opravdu většina německých europoslanců euroskeptických. Já jsem se dokonce teďkon zaregistroval jednu zprávu, ale musím ještě zjistit, jestli je skutečně relevantní, že snad Alice Weidel, což je předsedkyně AfD, tak měla prohlásit, že AfD bude chtít vyvolat referendum o setrvání Německa v Evropské unii. Já k tomu jenom doplním, že Němci jsou největší finanční přispěvatelé právě do evropského nebo do rozpočtu Evropské unie, abych to řekl přesně. A ty politické strany systémové tedy mají obrovský strach, že je tam ti euroskeptici převálcují. Myslíte si, že to může mít tahle ta korespondenční volba nebo ten návrh té pěti koalice na tu korespondenční volbu, že to může s těmi eurovolbami také mít souvislost?
No, nevím, jestli to by stihli do těch eurovoleb, ty budou teďkom letos, ne? No, proto se ptám. Nevím, jestli by, kdyby to stihli, to, ale o těch eurovolbách, tam jsem, abych pravdu řekl, neslyšel, že by to bylo, že by se to stahovala ta výjimka na eurovolby. Slyšel jsem pouze na předčasné volby, na volby v roce 2025 a na prezidenta předčasný a na volby. A jinak to mělo být 26. A tady u těch europoslanců otázka je, si myslím, že v České republice ty eurovolby, ač teda byl jsem zastánce eura, a ne eura, ale Evropské unie, teď už nejsem takový zastánce Evropské unie, pokud se nezmění, což si myslím si, že ne, že se nezmění, že prostě nemá tu šanci, nebo tu, ne šanci má, ale prostě lidi, kteří by to chtěli změnit, nejsou. A tak si myslím, že prostě furt žijou v tom, že prostě lidi žijí v tom, že vlastně jsme v České republice, máme svoji měnu, tak vlastně co je v Evropské unii, tak se nás netýká. Takže vlastně tam do těch evropských voleb chodí i vlastně lidi na takovou, jak oni tomu říkali, trafiku. Ano. Třeba poslankyně Jourová, no tak to jestli pan Babiš prostě s ním myslel vážně to, no tak ten by se musel, nesmí ani spát, protože to, co on tam zvolil, nebo s tím jede a vlastně si říká, no tak dobrá, je to ženská, no tak to svedu na ní, že vlastně, aby jeli moje podniky v Německu a prostě to, tak, že mám aktivity, tak nemůžu jet proti, musím být takový na obě dvě strany, jo, takže musím být tam a tam, takže tam pošlu tam ženskou, bude to genderově vyrovnaná věc a vlastně o nic nepůjde. Takže si osobně myslím, že ty eurovolby, si myslím, že oni strach nemají, že by se tady našlo hodně lidí. Třeba řeknu příklad, třeba se to třeba moc lidem líbit nebude, i když jsem volič SPD, třeba volit Reichla, jo. Aspoň ten třeba říká, že sice má takový názory, pan Reichl, že to není možný ukočírovat takhle v Evropské unii, ale má aspoň takový názory, že nebude takový jedno, že nebude člověk, s kterým si budou vorat. Jo? Že prostě tam aspoň bude chtít něco prosadit pro Českou republiku. Jestli se mu to podaří nebo ne, to je otázka, ale říká to na hnedka od začátku, že prostě to s ním tak jednoduchý nebude. Takže jestli se najde ještě třeba několik lidí typu pana Reichla a lidi by jeho zvolili a dostali by se tam do Evropské unie, tak každý hlas je dobrý hlas, jo. Ale my jsme stejně malí, jo. My bychom potřebovali tady obnovit V4, což si osobně myslím, že ta V4 prostě i když slovenský premiér dělá, co všechno může, aby to spojil Slovensko, Maďarsko, Česko i Polsko, ale prostě myslím si, že prostě se mu to nepodaří, aby prostě v tom europarlamentu měli nějakou váhu tyhle ty země, jo. Takže my nic, Maďaři nic, Slováci nic, a kdyby jsme aspoň bylo Česko, Maďarsko, Slovensko, kdyby náhodou ještě se k tomu třeba přifařili v některých otázkách Rakušáci, no už by jsme měli, že jo, nějaký hlas. Ano. Nebo Bulhaři. Jo, ale Poláci jsou takový, jo, ty jsou vody jak živa tam nahoře, no, tak ty prostě s náma moc nepekly, ale myslím si, že i kdyby to šlo, myslím historicky, než, jo, ale jo, ty spíš byli na tu Ukrajinu, že jo, Poláci, než k nám dolů. Tak takhle. A nebo na Německo, že jo, tak tam trošičku měli blíž k těm, ale i tak by mohli přeci jenom
ještě být s náma za dobře, ale teďkom, jak se vyzbrojují Poláci, tak si osobně myslím, že mají chuť na kousíček Ukrajiny, na Lvov a tak. Takže kdyby to se jim podařilo a byli v Evropské unii, tak jsou vlastně na pozici, myslím, že Francie, ještě větší než Němci, no takže vlastně oni by nás nepotřebovali, že jo? Co by s náma dělali? Proto ta V4 pro ně není zajímavá. Přesně. A myslím si, že tohle na to oni hrají tady, tady český pětikoalice. No, strany všechny. Jo. Myslím, že strany všechny, že prostě budou volit tady prostě lidi, že ty lidi, že český lidi moc ty poslanci do Evropa, to jsou takový trafiky, ty nám nic nespůsobí. Akorát nám způsobují největší zlo, co tady snad ještě větší zlo, než poslanci ve sněmovně, no ale prostě je to furt takový, jo, je to daleko, nás to nezajímá, tak nemůžou nic udělat. Jo. Akorát, že se tam odhlasují zákony nebo nařízení nebo prostě nějaký takovýhle vyhlášky a oni se musí implementovat do našeho systému, anebo se, že je musí schválit vlády, nebo dokonce automaticky přecházejí do našeho správního systému, že ani nemusí odhlasovat. Jo, že přesně tím, tak. Takže ani vlastně oni lidi ani vlastně netuší, že když tam je nějaký špatný europoslanec, který za nás nebude kopat, bude kopat za někoho jiného, vys Jourová, paní Jourová, tak že to je velký špatný, jo, protože to je hodně špatný člověk. Hmm. Nebo špatný člověk ne, ale názor má špatný. Hmm, hmm, hmm. Ona i ta cena toho rohlíku totiž je odvislá od tom, co se schválí v Bruselu. A tady narážím například na celý ten Green Deal a podobně. Dobře, Tomáši, já musím teďkon přejít do dalšího bloku našich zpráv. Takže děkuju. Jo, děkuju, že jste se stal mým dnešním hostem, protože jste vlastně přes půlku toho času se mnou tady diskutoval v tom prvním bloku, takže díky moc. A když budete mít čas, tak já potom ještě ve třetím bloku budu mít další prostor pro posluchače, takže můžete klidně zase zavolat. Děkuji. Doufám, že posluchači nebo se na mě nezlobili na moje názory, že jsem obohatil je o můj názor. Není to názor, který bych museli přejímat, akorát prostě to bylo na zamyšlení. No. Prostě. Určitě. Tak děkuji moc a naschledanou. Taky, Tomáši, mějte se zatím hezky naslyšenou. Takže to byl náš pan posluchač Tomáš z Vysočiny, jak jsem říkal, který tedy téměř se stal naším, teda mojím dnešním hostem, což já mám docela z toho radost. Takže díky Tomášovi a vážení a milí posluchači, my jdeme do dalšího vysílacího bloku bez přestávky, protože jsme přetáhli, a to na slibované zprávy. Tak to jsem nechtěl, to jsem měl připravený na přestávku. Tak mi to tam vlítlo, nevadí. Vážení a milí posluchači, tady ještě jednou pěkný dobrý večer a pojďme hned k dnešním zprávám. Tady je jejich přehled. Podíváme se do Německa, protože neúspěšná německá zelená energetická transformace bude do roku 2030 stát 1,9 bilionu dolarů. Píše o tom Wall Street Journal. Ten má titulek Německo je příkladem neúspěšné energetické transformace. No a Česká republika se veze samozřejmě s ním. Děti indoktrinovány transgenderovou ideologií. V České republice máme nebezpečný trend. Zde chce totiž stále více dětí měnit pohlaví a převažují dívky. Prý, že umřeme hlady, to tvrdí švédská komisařka Evropské unie. Ta požaduje zvýšení migrace do Evropy o 1 milion migrantů ročně. Podíváme se na nadaci Billa a Melindy Gatesových. Nadace Gates Foundation v USA poskytla milionové granty čínským vládním organizacím.
Emmanuel Todd čeká nás kolaps západního společenství. Emmanuel Todd předpovídá porážku západu nejen na Ukrajině. Západní svět proti rodině. Více než 50% všech žen do 30 let nemá v USA děti. Maďarský premiér Viktor Orbán nenechá Maďarsko vydírat kulturními neomarxisty. Žádné množství peněz na světě nás nemůže přimět přijmout LGBTQ a masovou migraci. Pro následování křesťanů bude dalším příspěvkem, která k muslimové celosvětově pronásledují křesťany. No a Německo potřebuje více než 50 plynových elektráren. Chybí jim však peníze. Německo potřebuje do roku 2030 nejméně 60 miliard eur na zelený energetický přechod. A pokud nás zbyde čas, tak se ještě podíváme na další zprávy. Ale začneme zprávou neúspěšné německé zelené energetické transformace. Ta totiž bude do roku 2030 stát 1,9 bilionu dolarů. A jak jsem říkal, tak Wall Street Journal informuje o tom, že Německo je příkladem neúspěšné energetické transformace. Mezinárodní investoři se dívají na Německo s hrůzou. Současná německá spolková vláda načisto ukazuje, jak nezavádět energetickou transformaci. Do roku 2030 budou muset Němci utratit 240 miliard dolarů ročně. Hodně peněz za cíl snížení emisí CO2. Klimatická politika ničí německou ekonomiku a společnost svou energetickou transformací. Aby se šetřilo mnoho let množství CO2, které Čína vypustí za jeden jediný den, červeno-zelená klimatická německá politika ničí německou ekonomiku a společnost svou energetickou pseudotransformací. Nyní redakční rada Wall Street Journal VSE v New Yorku zveřejnila článek, ve kterém je Německo citováno jako příklad neúspěšného energetického přechodu. Německo běželo vpřed s plnou vervou jako pokusný králík, protože zelení chtěli z Německa udělat tahouna energetického přechodu, stejně tak jako Ursula von der Leyen při svém nástupu do funkce předsedkyně Evropské komise slibovala, že udělá z celé Evropské unie právě takového tahouna. No a nyní zbytek světa s hrůzou vidí, jak to nedělat. Podle Wall Street Journal musí Německo do energetického přechodu do roku 2030 investovat kolem 1,9 bilionu dolarů, tedy 1900 miliard dolarů, aby dosáhlo svých cílů v oblasti CO2. To je téměř 240 miliard dolarů ročně od roku 2023 do roku 2030 včetně. Jenomže tyhle peníze jednoduše Německu chybí. Univerzita v Kolíně nad Rýnem nedávno zveřejnila studii, podle níž do roku 2030 stále chybí nejméně 60 miliard eur jen na výstavbu plynových elektráren, potřebných pro základní zatížení, protože větrná a solární energie nejsou schopné základní zatížení unést. Částka 1,9 bilionu eur je před veřejností utajena, jak uvádí Wall Street Journal, protože tato suma kombinuje veřejné i soukromé investice. Výše soukromých investic je veřejnosti často skryta, ale ukazuje, že tyto peníze lze pak méně investovat jinam. A to jsou právě investice do nových projektů a transformací. Dále dochází k obnově stávajících větrných turbín, solárních systémů a podobně, nebo výměně starých větrných turbín a solárních systémů za nové. No a Wall Street Journal výslovně varuje před negativním příkladem Německa. Informace se již dávno dostaly ke všem investorům v USA a zaznamenali je na Wall Street v New Yorku. V jiných zemích chtějí být lepší.
a Němci, gigantické částky vynakládají také na migrační politiku a její řízení a také na rozvojovou pomoc po celém světě, včetně nyní nově, a my se k tomu dostaneme, i na nákup nových zbraní pro Ukrajinu. Představte si, že by všechny tyto obrovské peníze byly investovány do obnovy infrastruktury, školství a do levné energetiky, jako jsou jaderné elektrárny, které jsou v Německu bohužel vypnuté, či do rozšiřování digitální infrastruktury. Německo by se stalo zemí s prosperující budoucností. Ale budoucnost Německa nyní vypadá chmurně. Politika současné spolkové vlády už způsobuje značné sociální otřesy. A podobně je tomu i v České republice. Wall Street Journal píše, že obludné roční výdaje Německa na transformaci CO2 se nikdy nesníží a sny o zázraku přechodu zelenou energii se nikdy nesplní. Tak, to byl tedy příspěvek k té takzvané zelené transformaci. A nyní se podíváme do České republiky na děti, protože zde vyšla velmi varovná zpráva. V České republice chce totiž více dětí změnit své pohlaví a převažují u nich překvapivě dívky. I přes zvýšenou míru sebevražd, depresí a sebepoškozování u těch, kteří podstoupili operaci změny pohlaví, lze pozorovat i v České republice stále rostoucí počet dětí projevujících o změnu pohlaví zájem. Na sexologickém oddělení fakultní nemocnice Brno přibývá stále více nezletilých s genderovou dysforií. Jak píše Remix, nejen země jako Spojené státy, Velká Británie a Spojené království zažívají dramatický nárůst dětí, které chtějí změnu pohlaví. I Česká republika není výjimkou. Petr Weiss přičítá genderovou dysforii větší osvětě a informovanosti. Děti jsou této problematice, genderové rétorice a ideologii vystaveny v dosud nevídaném měřítku. Zatímco Weiss a další vykreslují vývoj jako pozitivní, operace, hormony a blokátory puberty mohou změnit život mladých lidí. Z velké části i trvale. Operace změny pohlaví je také spojena s vyšším rizikem deprese, sebepoškozování a sebevražd. Renomovaná studie zjistila, že transoperace vedla k 20násobnému nárůstu sebevražd těch, kteří ji podstoupili. Lidé, kteří podstoupili operaci změny pohlaví, podle studie se 20násobně více pokoušejí o sebevraždu. Pravděpodobně mnoho z nich svému okolí nepřizná chybu. Mladí lidé si totiž často neuvědomují, jaké důsledky a následky pro ně transoperace má. Důležité je především uvědomění, že jste navždy vyloučeni z reprodukčního cyklu. Již nikdy nebudete mít vlastní děti. Nikdy. Žádná ze studií neposkytuje přesvědčivý důkaz, že změna pohlaví je pro pacienty přínosná. The Guardian shrnul výsledky metaanalýzy hodnotící více než 100 následných studií pooperačních transsexuálů z Aggressive Research Intelligence Facility Birminghamské univerzity. Tato Aggressive Research Intelligence Facility, která pro National Health Service provádí hodnocení léčebných postupů ve zdravotnictví, dochází k závěru, že žádná ze studií neposkytuje přesvědčivý důkaz, že změna pohlaví je pro pacienty přínosná. Zjistilo se, že většina výzkumů byla špatně navržena, což zkreslilo výsledky ve prospěch fyzicky se měnícího pohlaví. Nebylo vyhodnoceno, zdali by transsexuálům mohla pomoci jiná léčba, jako je dlouhodobé poradenství, nebo zda by se jejich genderová zmatenost mohla časem snížit. Na sexuologickém oddělení fakultní nemocnice Brno přibývá stále více nezletilých. Podle statistik brněnské nemocnice jde spíše o dívky. Fenomén dívek, které stále více chtějí být chlapci, byl zdokumentován i v jiných zemích, přičemž veřejné osobnosti, jako je J.K. Rowlingová, vstoupily do debaty a řekly, že to představuje možné znamení trendu nebo výstřelku, který se v průběhu života mění. Před 10 lety by byla většina lidí, kteří chtěli přejít k opačnému pohlaví, muži.
Tento poměr se nyní obrátil. Spojené království zaznamenalo 4400% procentní nárůst dívek, které byly doporučeny k přechodné léčbě. Autistické dívky jsou ve svém počtu extrémně zastoupeny, napsala loni v obsáhlém článku. Podle sexuologů může dítě během diagnostického procesu změnit názor. Naštěstí k tomuto většinou dochází před zahájením hormonální léčby. Když se porucha sexuální identity potvrdí a dítě stále chce změnu pohlaví, lékaři přistoupí k hormonální léčbě. Může začít nejdříve v 16 letech a není potom cesty zpět. Vlastní změnu pohlaví pomocí operace lze provést v 18 letech. Takže to byla taková smutná statistika z České republiky. A my se nyní podíváme do Švédska. Protože švédská, nebo do Švédska, do Bruselu. Protože tam švédská komisařka Evropské unie požaduje zvýšení migrace do Evropy o 1 milion migrantů ročně. Pokud se imigrace do EU prudce a exponenciálně nezvýší, budeme hladovět. Ano, slyšíte dobře, údajně budeme hladovět. Tato zpráva pochází od švédské eurokomisařky Ylvy Johanssonové. Samozřejmě, že ze strany sociálních demokratů. Eurokomisařka Johanssonová při návštěvě Řecka uvedla, že imigrace do EU musí prudce vzrůst. Bývalá švédská ministryně Ylva Johansson ze sociálních demokratů je komisařkou EU se zvláštní odpovědností za otázky imigrace. Byla hybnou silou kontroverzního imigračního paktu, který má donutit všechny země EU přijímat takzvané žadatele o azyl ze třetího světa. Ylva Johanssonová v rámci lednové návštěvy Řecka prohlásila, že imigrace do EU musí prudce vzrůst, protože, cituji, bez přistěhovalectví budeme hladovět. Legální migrace do EU by se měla zvýšit asi o 1 milion osob ročně. 59letá byrokratka z Evropské unie, která je dobře podporována více než štědrým platem, oznámila, že přibližně 3,5 milionu v uvozovkách legálních imigrantů, kteří každoročně přicházejí do unie, jednoduše nestačí. Vysvětlila, že z demografických důvodů se počet místních obyvatel v produktivním věku každoročně snižuje o 1 milion. Cituji, to znamená, že legální migrace by se měla zvýšit asi o 1 milion ročně a to je opravdu výzva. Počet obyvatel Evropské unie se stále zvyšuje. To však zdaleka není statistický fakt. Přirozený populační vývoj v EU je negativní. To znamená, že v zemích EU za rok zemře více lidí, než se narodí. Přesto se počet obyvatel v EU roky zvyšuje díky takzvané legální imigraci. Celkový počet obyvatel v EU je v současnosti oficiálně téměř 450 milionů lidí a od roku 2015 se zvýšil o 7 milionů. Není navíc známo, jak velký je počet neregistrovaných nelegálních přistěhovalců žijících na území Evropské unie. Takže to byla další zpráva týkající se té šílené migrační politiky Bruselu. A my se nyní podíváme do USA, protože opět se nám rozvířila mediální diskuze kolem nadace Billa a Melindy Gatesových. Ta je totiž pod dohledem. Nadace Gates Foundation v USA poskytla milionové granty čínským vládním organizacím. Nově zveřejněná daňová přiznání odhalují, že nadace Billa a Melindy Gatesových poskytla v roce 2022 významnou finanční podporu několika čínským vládním organizacím nebo schválila budoucí platby ve formě grantu ve výši nejméně 23 milionů dolarů. Jak uvádí Daily Caller,
Garanty byly uděleny více než 20 čínským skupinám, které organizace na svých daňových formulářích kategorizovala jako zahraniční vláda. Většina peněz byla rozdělena prostřednictvím grantů, které byly údajně určeny na projekty zdravotnického výzkumu, včetně výzkumu nemocí a vakcín. Mezi příjemce patřilo Ministerstvo zemědělství a záležitostí venkova Čínské lidové republiky, Čínská akademie věd, Čínská národní zdravotní komise a Ministerstvo vědy a technologie Čínské lidové republiky. Samotné tyto čtyři agentury představovaly 11,3 milionů dolarů z celkových 23 milionů dolarů. Několik z těchto skupin je přímo podřízeno Čínské státní radě, která je z velké části tvořena členy vládnoucí komunistické strany Číny a kterou vláda popisuje jako výkonný orgán nejvyšší státní moci. Kromě toho několik institucí financovaných Gates Organization zahrnuje čínské univerzity, které dělají obranné práce pro rostoucí čínskou armádu. Patří mezi ně Pekingská univerzita, Tsinghua University a Shanghai Yao Tong University. Všechny tři školy provádějí obranný výzkum pro stát. Na jejich projekty dohlíží státní správa vědy, techniky a průmyslu pro obranu státu. Dalším příjemcem Gatesových fondů je Čínské ministerstvo vědy a technologie, které získalo 100 000 dolarů na výzkum a zvyšování povědomí v oblasti globálního zdraví. Oddělení je však také zodpovědné za čínský program 863, operaci zaměřenou na poskytování, financování a vedení pro úsilí o tajné získávání amerických technologií a citlivých ekonomických informací, jak uvedl ředitel US National Intelligence. Tyto finanční příspěvky o Gatesovi nadace vyvolávají otázky o povaze zapojení nadace do čínských vládních organizací, zejména s ohledem na obhajobu vakcín Billa Gatese vyvinutých v důsledku pandemie čínského koronaviru a jeho pokračující vazby na čínskou vládu. Tak, to byla zpráva tedy týkající se nadace Billa a Melindy Gatesových. A my se nyní podíváme na jednu zajímavou studii. Studii Emanuela Todda, podle které nás čeká kolaps západního společenství. Emanuel Todd předpovídá porážku západu, a to nejen na Ukrajině. Nová studijní práce francouzského historika, antropologa, sociologa a politologa a demografa Emanuela Todda vzbuzuje velmi velkou zvědavost. Todd, který se proslavil předpovědí rozpadu Sovětského svazu a východního socialistického bloku v roce 1976, nyní v knize předpovídá porážku západu na Ukrajině a následný kolaps celého západního společenství. Emanuel Todd tvrdí, západ čekají ekonomické, demografické a sociální problémy. Toddova analýza spočívá v hodnocení situace v USA a Evropské unii, přičemž zdůrazňuje nejen ekonomický úpadek, ale také sociální a demografické problémy. Kritizuje nedostatečnou schopnost Západu poskytnout významnou vojenskou podporu Ukrajině kvůli ekonomickým omezením. Todd dále poukazuje na ideologický rozvrat, tvrdíc, že Západ opustil své původní hodnoty, zejména v kontextu přechodu od protestantismu k takzvanému zombie náboženství. Toddova analýza spočívá v hodnocení situace v USA a Evropské unii. Jeho srovnání současnosti s terminální fází existence Sovětského svazu a východního bloku zdůrazňuje paralely v intelektuální průměrnosti vůdčích osobností,
Todd tvrdí, že stejně jako tehdy, i dnes jsou politici a ideologové na Západě intelektuálně limitovaní. Todd také uvádí, že i Rusko má problémy, ale díky sjednocenější společnosti je na tom lépe. Konflikt na Ukrajině je podle Todda důsledkem blokády sblížení Ruska a Německa ze strany USA, která teď čelí problémům na Ukrajině, částečně způsobených ideologickými problémy. Západ řeší manželství homosexuálů, transideologii, vyvyšuje likvidaci tradičních hodnot a adoruje sotva dospělé jako zachránce světa. Závěrem je třeba se dívat na Todda jako na pozoruhodného analytika a vzpomenout na jeho předpovědi rozpadu socialistického bloku s nadějí, že aktuální prognózy se možná ukáží jako méně násilné, přinejmenším v zemích střední Evropy. Upozorněme však na potenciální časový odstup mezi Toddem předpovídaným vývojem a jeho plným uskutečněním, stejně jako tomu bylo při jeho předpovědi rozpadu socialistického bloku v roce 1976. Tak, samozřejmě tohleto byla velmi zajímavá analýza i vzhledem k tomu, že ji provedl velice zajímavý člověk, který se v historii nemýlil. A když už hovořil o rodině, tak jenom krátká zpráva z USA, kde více než 50% všech žen do 30 let nemá děti. Údaje z USA jsou naprosto šokující. Stále méně žen má děti. Poprvé od začátku statistických záznamů více žen nemělo děti do 30 let než naopak. Více než polovina všech Američanek nemá dítě do věku 30 let. Téměř druhá polovina ano. Bylo dosaženo statistického bodu zlomu. Počet obyvatel ubývá, zastavila ho pouze migrace. Co dělá společnost mladým ženám ve věku 18, 19, 20 let? Lžou jim. Podle profesora doktora Jordana Petersona jsou tři největší lži následující. Za prvé, nic není důležitější než vaše kariéra. Za druhé, ve vašem životě pro vás nebude nic důležitějšího než vaše kariéra. A za třetí, ve vašem životě by nemělo být nic důležitějšího než vaše kariéra. Zkrátka a jednoduše, ženy jsou do profesionálního světa ze všech sil tlačeny společenským tlakem a když dosáhnou věku 30 až 40 let, je na naplnění jejich přání mít děti pozdě. Biologie je jiná, říká, smyslem života je reprodukce života, jinak život končí. Stejně tak náboženství říká, množte se. Příroda je oklamána množstvím společenských lží, výmluvy, mít děti je pozůstatkem patriarchátu. Muži nemusí rozhodovat o mém těle. Sociální dogmata jsou v protikladu k přikázáním přírody, ale i například některých náboženství. No a dramatická věc. Většina žen cítí změnu a potřebu mít potomka přibližně okolo 30 let. Chce být matkou. Ale to už je pro mnohé příliš pozdě, neboť jejich životy jsou již naplánované jinde a nebo je jejich kariéra v ohrožení. Takže to byla tak další jenom doplněk k té původní nebo předchozí analýze a my se nyní podíváme do Maďarska, protože maďarský premiér Viktor Orbán se opět velmi ostře vyjádřil. Maďarský premiér Viktor Orbán nenechá Maďarsko vydírat kulturními neomarxisty. Žádné množství peněz na světě nás nemůže přimět přijmout LGBTQ a masovou imigraci. Orbán prohlásil, žádné množství peněz na světě nás nemůže přesvědčit, abychom jim dovolili vzít nám naši zemi. Orbán dále říká, že Maďarsko nelze vydírat, aby přijalo kulturní marxismus. Citát. Na světě není dost peněz na to, abychom nás přinutili přijmout masovou imigraci a dát naše děti do rukou LGBTQ aktivistů.
To je nemožné, říká Viktor Orbán v klipu, který byl široce sdílen na sociálních sítích. Maďarský premiér v rozhovoru vysvětluje, že předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen řekla, že má s Maďarskem dva problémy a EU proto jeho zemi zmrazuje finanční prostředky. Je to proto, že Maďarsko nepřijímá imigranty a nepouští mezi své děti LGBTQ aktivisty. A to je špatně vzhledem k tomu, co si myslí, že Evropa představuje. Nešetří prostředky k dosažení tohoto cíle, včetně finančního tlaku na změnu zákonů. No a Orbán pokračuje, další citát. Žádné množství peněz na světě nás nemůže přesvědčit, abychom jim dovolili vzít nám naši zemi. Nevytvoříme podmínky, jaké vidíme v západoevropských zemích. Hrozba terorismu, kriminalita, paralelní společnosti. Tak to mohu pokračovat do nekonečna. Opět Orbán, i když samozřejmě Evropská komise zadržuje Maďarsku obrovské sumy peněz, jsou to stovky milionů eur za to, že údajně nedodržuje Maďarsko tedy lidská a další práva, tak i přesto je Viktor Orbán neoblomný a nenechá se tedy Evropskou komisí vydírat. Tak, jdeme na další zprávu. Vrátíme se teď do Německa, protože Německo samozřejmě naprosto hloupě vyplo své naprosto moderní a funkční jaderné elektrárny. Nyní potřebuje více než 50 plynových elektráren, na které jim ale chybí peníze. Německo potřebuje do roku 2030 nejméně 60 miliard eur na zelený energetický přechod. Německo naléhavě potřebuje alespoň 50 nových plynových elektráren, které by doplnily výrobu větrné a solární energie závislou na počasí. Chybí 60 miliard eur. Větrná a solární energie závisí na počasí, to je logické, nejsou však schopné běžného základního zatížení. Německo proto potřebuje záložní elektrárny, protože průmysl potřebuje spolehlivé dodávky energie, dokonce, překvapivě i ve tmě. Z energie z uhlí by měla být v dlouhodobém horizontu vyřazena. Vláda Spolkové republiky Německo dala sbohem jaderné energii. Měly by to být tedy plynové elektrárny, i když Německo je odstřiženo od levného ruského zemního plynu a musí kupovat drahý skapalnělý zemní plyn LNG z ekologicky škodlivé těžby frakováním. Hydraulické štěpení frakování je nebezpečné pro chemikálie, které se spolu s vodou do vrstev skály čerpají. Používají se například etylenglikol, metanol či chlorovodík v koncentracích žádná celá 5 až 4 %. No a na potřebných 50 plynových elektráren v Německu však stále není dost peněz. Hovoří se o 60 miliardách eur, jak informuje například německý mainstreamový deník Die Welt. Zkušenosti z minulosti ukazují, že jde většinou jen o minimální počáteční náklady. Budou následovat další. Je stále jasnější, že přechod na zelenou energetiku bude v Německu drahý. Podle zprávy ve Wall Street Journal, jak jsme si ji představili v předchozích zprávách, chybí zhruba 1,9 bilionu dolarů na veřejné i soukromé investice, aby splnilo své klimatické cíle do roku 2030. Jistě si všichni umíme představit, jak bychom tuto sumu mohli využít lépe. Tak, a teď se dostaneme k radostnějším zprávám, a to ke zprávám z USA, protože tento rok v USA v listopadu budou probíhat prezidentské volby a výsledky těchto prezidentských voleb mohou velice změnit politiku i v Evropské unii. Ron DeSantis podpoří Donalda Trumpa.
Ron DeSantis zrušil svou prezidentskou kampaň. Donald Trump zvítězil v primárkách v New Hampshire. Americký republikán Ron DeSantis, guvernér Floridy, pozastavil svou prezidentskou kampaň jen několik dní před primárkami v New Hampshire. S okamžitou platností podpořil kampaň Donalda Trumpa, jak uvedl ve videoposelství. Donald Trump poté jasně zvítězil v primárkách v New Hampshire. Hampshire. Každopádně guvernér Floridy s okamžitou platností ukončil vlastní kampaň. Počet uchazečů o prezidentskou kandidaturu amerických republikánů se tak snížil o jednoho významného kandidáta. Ron DeSantis, guvernér Floridy, ukončil vlastní kampaň a v kampani podpořil velkého favorita Donalda Trumpa. Stalo se tak po jasné porážce DeSantise v primárkách v Iově, kde za Trumpem zaostal o více než 30%. DeSantis uvedl, že od nynějška bude kampaň Donalda Trumpa podporovat. Nemohl své příznivce žádat o jejich čas a peníze, pokud pro nás neexistuje jasná cesta k vítězství. To uvedl DeSantis ve svém videoposelství, v němž vysvětloval své odstoupení. V tomto videu zdůvodnil svou podporu Trumpovi tím, že se nemůžeme vrátit ke staré republikánské gardě. Měl na mysli Nikki Haleyovou, bývalou velvyslankyni OSN a bývalou guvernérku Jižní Karolíny. Ta se v posledních dnech v uvozovkách vyznamenala nepodloženými útoky proti Trumpovi a zpochybňováním jeho způsobilosti zastávat prezidentský úřad kvůli jeho věku. Doplním, že Trumpovi je nyní 77 let. Však také Haleyová v primárkách v Iově zaostala za Trumpem o zhruba 30%. Trump a jeho volební tým DeSantisovo rozhodnutí vítají. Trumpův tým apeluje, že nyní je čas, aby se všichni republikáni spojili za prezidentem Trumpem. Současné katastrofální prezidentství musí být v listopadu ukončeno. No a primárky amerických republikánů pro prezidentské volby v listopadu příštího, v listopadu tohoto roku, jasně vyhrál Donald Trump s poměrem 55-43%, jasně porazil svého jediného zbývajícího soupeře o kandidaturu. Trump je spokojený. Haleyová nechce porážku uznat. Po odstoupení Rona DeSantise z boje o post amerického prezidenta na straně amerických republikánů zbývá velkému favoritovi Donaldu Trumpovi jediný konkurent. Právě zmiňovaná bývalá velvyslankyně USA při OSN Nikki Haleyová. Ta se však před primárkami v New Hampshire v posledních dnech v médiích natolik zviditelnila, že jí to pravděpodobně stálo určité sympatie v tomto malém americkém státě na severovýchodě země. Po odstoupení DeSantise se však prognózy přiklonily na stranu Haleyové. V New Hampshire je poměrně vysoký počet swingujících voličů, což znamená, že se Trump nemůže opřít o pevnou základnu jako v jiných státech USA. Odborníci předpokládali, že mnoho voličů, kteří původně chtěli volit DeSantise, bude nyní hlasovat pro Haleyovou. Skutečnost je však taková, že Donald Trump vyhrál primárky v New Hampshire poměrem 55-43%. Zatímco Trump si v klidu vychutnává své volební vítězství, Haleyová pokračuje ve verbálních výpadech. Volby ještě neskončily. Souboj o republikánskou prezidentskou kandidaturu zdaleka není u konce, nechala se slyšet a vědět. Příští americké republikánské primárky se budou konat 24. února 2024 v Jižní Karolíně. Pro Haleyovou je to domácí zápas, neboť v letech 2011 až 2017 byla guvernérkou tohoto jižanského státu. To je podle ní jeden z důvodů, proč chce a bude bojovat dál. Neměla by si však dělat příliš velké naděje. Trump má téměř všude v jižních státech pevnou voličskou základnu.
V současné době se prognózy pro Jižní Karolínu pohybují kolem 60-30 ve prospěch Trumpa. To však zahrnuje i body ve prospěch De Santise. Tak a nyní k velice důležité a aktuální zprávě. Opět se vrátíme do Německa, nicméně tato zpráva se týká i dopadů na Českou republiku, protože si povíme aktuální zprávy právě týkající se stávky železničářů na německých železnicích. Stávka GDL paralyzuje německou železniční dopravu. Omezení pro cestující a hrozba miliardových ztrát pro průmysl. Nejdelší stávka v historii Deutsche Bahn, tedy německých drah, zasahuje 80% dálkových vlaků, omezuje nákladní dopravu a vyvolává ekonomický alarm v Německu. Odborový svaz GDL a Deutsche Bahn zůstávají v patové situaci, zatímco podniky čelí vážným dopadům a cestující hledají alternativní možnosti. Německá železniční doprava čelí rozsáhlým problémům v důsledku 6denní stávky německého odborového svazu strojvůdců GDL, která začala v úterý večer. Mimořádný železniční jízdní řád je sice stabilní pro osobní dopravu, ale téměř všechny dálkové a regionální spoje Deutsche Bahn jsou od středy rána zrušeny. Stávka, která má trvat až do pondělního večera, má podle mluvčích Deutsche Bahn potenciál zasáhnout až 80% dálkových vlaků. Omezení nejsou omezena pouze na osobní dopravu. Nákladní doprava je vážně postižena, a to s dopadem na evropskou nákladní dopravu přes Alpy, Polsko a do Skandinávie, stejně jako na námořní přístavy v Holandsku a Belgii. Výrazný pokles objemu nákladní dopravy byl zaznamenán ještě před stávkou, protože mnoho klientů přepravu zrušilo. No a ztráty se mohou vyšplhat až do výše 1 miliardy eur. Ekonomické důsledky stávky jsou natolik závažné, že svaz německého průmyslu BDI varuje před možnými celkovými ztrátami až 1 miliardy eur. Podniky čelí vážným omezením, včetně individuálních ztrát ve výrobě a odstávek v průmyslu. Odborový svaz GDL obnovil své mzdové požadavky v dopise Deutsche Bahn, včetně konkrétního harmonogramu požadovaného zkrácení týdenní pracovní doby pro pracovníky ve směnném provozu. Deutsche Bahn však odmítla tyto návrhy a označila je za opakování dobře známých maximálních požadavků. Šéf GDL Klaus Veselsky kritizoval postoj Deutsche Bahn jako opakované odmítání všech požadavků a vyjádřil nespokojenost s průběhem jednání. Stávková akce GDL je označena za nejdelší v historii Deutsche Bahn, trvající 136 hodin pro osobní dopravu a 144 hodin pro nákladní dopravu. Poprvé bude stávka zahrnovat i celý víkend. V reakci na stávku Deutsche Bahn zrušila rezervace vlaků pro cesty rezervované v době stávky, což umožňuje zákazníkům odložit své cesty na pozdější dobu. Cestující jsou vyzváni, aby se informovali o svých cestách prostřednictvím internetových stránek železnice nebo v Německu aplikace DB Navigátor. Železnice také zřídila informační linku pro poskytování aktualizovaných informací, jak uvedla německá tisková agentura DPA. No a samozřejmě tato stávka se dotkne i českých spojů mířících do Německa. A naopak samozřejmě. Tak, a my ještě částečně v Německu zůstaneme, protože ačkoliv čelí
celá Evropská unie, ale zejména Německo a Česká republika obrovským ekonomickým potížím, tak NATO uzavřelo miliardové dohody na dělostřelecké granáty s německým a francouzským výrobcem. A Německo objednává munici jak jinak než pro Ukrajinu. Severoatlantická aliance v pondělí 23. ledna oznámila uzavření miliardových dohod na dodávky dělostřelecké munice s francouzskou společností Nexter Munition KNDS a německou společností Junghans Mikrotek nebo Microtek. Hodnota kontraktu činí přibližně 1,1 miliardy eur a tato dohoda by měla umožnit pořízení více než 220 tisíc nábojů ráže 155 mm. Historická dohoda, jak ji nazývají, v hodnotě 1,1 miliardy eur údajně posílí zásobování dělostřeleckou municí pro Ukrajinu a má zajistit bezpečnost aliance. Dohoda následuje po nedávných klíčových obchodních krocích NATO v oblasti obranné výroby. No a Německo objednává munici pro Ukrajinu. Střely budou určeny pro zbraňové systémy César a Panzerhaubice 2000, které jsou také v aktivním využití ve válce Ukrajiny proti Rusku. Zprávy naznačují, že Německo stojí za objednávkou těchto municí pro Ukrajinu, která čelila nedostatku munice a musela sáhnout hluboko do vlastních rezerv. Prosím vás, tak toto píšou skutečně média. Generální ředitel agentury NATO pro zadávání veřejných zakázek se zkratkou NSPA Stacy Cummings uvedl, že první dodávky by mohly proběhnout za přibližně 24 měsíců, to znamená za 2 roky. Neuvěřitelný. Tato dohoda podle něj není pouze klíčová pro poskytování podpory Ukrajině, ale také pro zajištění bezpečnosti celé aliance. No a podle Stoltenberga má uzavření dohod pomoci alianci zajistit bezpečnost. Jens Stoltenberg, a já znovu připomínám, že to budu číst v německém tvaru to jméno, generální tajemník NATO na slavnostním podpisu dohody v Bruselu zdůraznil, že tato iniciativa, cituji, pomůže alianci zajistit bezpečnost v době nejistoty. V posledních měsících došlo k výraznému růstu v oblasti obranné výroby, a to od odsouhlasení akčního plánu v červenci loňského roku. Dohoda s francouzskou společností Nexter Munitions a německou společností Junghans Mikrotech není prvním rozsáhlým obchodním krokem NSPA. Na začátku ledna agentura oznámila smlouvu na nákup až 1000 raket protivzdušné obrany Patriot v hodnotě 5,5 miliardy amerických dolarů, což je jedna z největších zakázek v historii NSPA. S ohledem na široké využití samohybných houfnic těch systémů César spojeneckými státy se očekává, že tyto rámcové dohody budou mít širší dopad na zabezpečení aliance v rámci obranné výroby, jak uvedla německá tisková agentura DPA. Tak, vážení a milí posluchači, nepřetržitě vysílám necelé 2 hodiny, tudíž nyní si dáme malou přestávku a tak zhruba do těch 10 minut se vám přihlásím opět v další části našeho dnešního dlouhého vysílání, kde dostanete prostor opět i vy, naši posluchači. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila.
Já vás dnes již po třetí vítám při poslechu dnešního dlouhého tříhodinového vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. A já nejprve zopakuji telefonní číslo do studia, protože samozřejmě máte prostor i vy, naši milí posluchači, SMSky už tady nějaké máme, 734 807 379. Tak, než se dostanu k vašim SMSkám, tak jen se chci krátce vyjádřit k jedné věci s takovou prosbou nebo žádostí na vás. Já jsem pustil jakožto úvodní písnič, anebo počkejte, volá nám nějaký posluchač, tak nejdříve ho přijmeme. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, teď Tomáš Vysočný, já volám ohledně, já jsem si ještě na něco vzpomněl ohledně toho korespondenčního hlasování. Hmm. Tam zaznělo v té poslanecké sněmovně taky jedna skutečnost, že vlastně Česká republika nemá, není smluvně nemá všechny ze všema státy smluvně poštu zajištěnou. Takže jsou některé státy, kde vlastně ta Česká pošta vlastně tu poštovní zásilku nedoručí. Ještě nemá to prostě s ní smlouvu. Takže to bude další věc, jakým způsobem se z toho státu to do České republiky dostane. Je taková tam padla taková kuriozní otázka, co se stane, když třeba například v Německu budou stávkovat poštu. No tak tam se řeklo, tam to teda zahrnuli do autu, že 35 dnů nebudou stávkovat. Jo, ale bylo to takový, že tak přeci nebudou stávkovat tak dlouho. Ale každopádně bylo o tom, že jsou některé státy, že tam ta pošta odsaď nemusí, že tam je problém tu poštu odsaď poslat vůbec do České republiky nebo z České republiky tam, jo, aby to tam vlastně došlo. Což je docela zajímavé, že chtějí korespondenční a pošta tam pořádně nefunguje. A pak ohledně, jak jste se mě ptal, proč to chtějí taky tak rychle. Uh-huh. No, totiž tam je to, taky se nastává otázka, jestli náhodou to nechcou pak jednoduchou pozměňovákem udělat to, že to bude i v České republice. Že vlastně oni řeknou, no tak, protože vlastně může se stát to, že lidi řeknou v České republice, my máme jenom jednu možnost volit a lidi v zahraničí mají dvě možnosti. A my chceme taky. My chceme to taky, nebo my chceme, aby to bylo. Že oni jsou zvýhodnění v zahraničí, tak vlastně my chceme to taky. Takže to může vlastně víc k tomu, proč to chtějí tak protlačit rychle, aby se to vlastně nezavedlo nejenom v zahraničí, ale i v České republice, to korespondenční hlasování. A teď nastává otázka, jestli by nebylo teda lepší, dobře, budeme mít teda elektronickou nějaký způsob volby. Uh-huh. A proč to teda neudělat v referendu? Proč se neudělá napřed zákon o referendum? Ano. Aby si lidi nezvolili to, co, nebo nezvolili, zvolili nebo nezvolili to, co chtějí. Měli bychom zákon o referendech, tím pádem by vlastně se řeklo, chcete, aby lidé ze zahraničí měli, nebo chcete, aby jsme měli vůbec obecně korespondenční volbu, rozhodněte si to občané sami. Uh-huh. A to se jim moc do toho nechce jít do korespondenční, ale do referenda. Ano, ano. A takže toto je jedna věc. A pak ještě jsem říkal ohledně těch sociálních příspěvků, tak vlastně odsunuli, což vlastně pro státní rozpočet je samozřejmě lepší věc, že jo? Odsunuli to hlasování nebo to schvalování toho navýšení příspěvku na dítě, která opozice navrhla na 400 tisíc,
a oni to dali na 350, že teda se bude jednat vládní návrh na 350. A samozřejmě čím dál se to bude, čím díl se to bude schvalovat, tím díl se to bude uplatňovat. Že jo? A pak si tam ještě navíc dali, že to nepůjde zpětně, že to bude jenom od 1. roku 2024. Takže ten, kdo se narodil do roku 2000, to dítě, které se narodilo do roku 2024, tak bude mít po staru 300 tisíc, po novu 350. Samozřejmě si myslím, že stát by se měl víc zajímat o to, aby bylo víc českých nebo dětí v Čechách narodně, jestli to budou úplně české, jestli to nebudou třeba i cizinců, tak to si myslím, že je úplně jedno, a hlavně, aby to bylo, hlavně, aby byli tady v Čechách nějakým způsobem, nebo aspoň trošičku spojený s Čechama, že aby aspoň aby byli v Čechách narození, než prostě semka nějaký uprchlíci od někať, Bůh ví, odkať. Já jsem na to měl právě Tomáši zprávu, kde teda jak v USA, tak i v Evropské unii ta porodnost šíleně klesla. Je to daný podle tedy nejnovějších studií hlavně tím fenoménem, že zejména ženám je předkládáno, že nejdůležitější v jejich životě je jejich kariéra, a potom, když dospějou třeba v těch 30 letech k tomu, že teda opravdu by jako chtěli mít dítě, což biologicky asi většina žen jako to tak má, že chce dítě, nebo že se tohleto u nich jako projeví, tak pak už je pro ty ženy pozdě, protože buď jsou zaklíněné do té kariéry, do toho biznesu, a tím vlastně jim to nedovolí to děcko mít, a nebo například, když je to samozřejmě potom v tom starším věku, tak tam hrajou potom na roli i nějaký zdravotní důvody, a nebo prostě, že už je pozdě. Jo. Takže i tohleto, řekněme, kulturní transformace v tom dělá hodně. Já si myslím taky, jo. Já si osobně myslím ne, jako, ale určitě si myslím, že ženy v tom jsou blbě, že prostě na stejnou pozici mají horší plat než muž. I když jsem muž, tak prostě si myslím, za práci prostě se má platit stejně. Ale další věc je to, že oni na tom ochlupný, oni o moc lepší na tom nejsou postižený. Jo. Prostě na stejný pozici postižený člověk dostane míň, jak ten člověk zdravý, protože zdravý člověk prostě řekne, jak já půjdu vodům dál, když to ten postižený člověk nemá takový uplatnění a je rád, že má tu práci. Jo. To samý ta žena. Jo. Prostě má, jo, už tam řeší dostupnost kvůli dítěti, a to ten muž je přeci jenom, musíme si šánout vlastního svědomí na tom lépe. To se bezesporu dá, v tomto směru dá říct. A ta žena potom je takový dost blbý, že ten zvyk tady je, že no tak žena dostane míno. Teď ona to nějak zkousne. To si myslím, že je velice špatně. Mělo by se to nějakým způsobem řešit, ale sám o sobě nevím, jakým způsobem tenhle ten nešvar společnosti napravit. Prostě to tady je vžitý, dá se říct, od hodně dávno, a nevím, jak to udělat. Tak to jsem docela překvapený, protože já jsem se teda v životě nesetkal s tím, a to jsem pracoval v hodně kolektivech, že by žena byla ohodnocená míň teda než muž. Já jsem se spíš setkal s opačným fenoménem, abych se přiznal. Příklad z gastronomie, když dělá člověk žena servírku a kluk číšníka nebo chlap, tak když je ta žena zase třeba pohlednější, tak vybere od těch lidí víc na těch tuzérech, jo. Nebo já to jenom dopovím, nebo já, když jsem dělal v Německu u různých korporátů, u velkých korporátů, mezi nadnárodních organizací, teda firem, pardon, tak tam ty platy a ty podmínky byly úplně stejný, takže mě to docela překvapuje. No já takhle, to samozřejmě, to určitě v tomto světu, kde hraje hodně vliv krása ženy, tak ta krása
nějakým způsobem jí vlastně dá to, co dá v oblasti mužů, to, že je ten člověk zdravý. Jo. Takže pokud je chlap zdravý, no tak prostě si dupne a prostě mu to přidají peníze a ten člověk je postižený nějakým způsobem, že prostě nemá takovou výkonnost od přírody, ne, že byl tlustý, ale prostě má nějaký, třeba se bojí výšek, jenom prostě se bojí výšek a už prostě řekne, přijde vedoucí a řekne, hele, co já ti stejně ty plný prémie nedám. A neřekne mu důvod. Prostě vidí, že takže tohle to je a tohle to, jak jste říkal, já si osobně myslím, že třeba v rámci školství tam to třeba trošičku si myslím, že je, že učitelka dostane méně jak učitel. Takže když jsou ty tarify stejný, je to tarifovaný, tak prostě mu řekne, já to dělat nebudu. Jo, ať si to dělá. Že prostě tam, myslím si, že tam ty ženy mají hůř to. Jo. Samozřejmě ta servírka, jak jste říkal, že jí dají ty tuzery, ale tuzery nejsou výplata. Jo, to pozor. Že tady právě to je další věc, to je takový nešvar českého vůbec zaměstnavatelství, že vlastně spousta lidí chodí do práce na minimální mzdu a vlastně mají nabobtnanou nebo víc jde s bokem v rámci diet a já nevím čeho všeho možného, který z toho se nevypočítává důchod a vlastně když se něco stane, jo. Pojištění a tak, takže oni vlastně potom jdou do důchodu, jdou s tím nejnižším důchodem, s tím, že vlastně měli za života dobrý, ale prostě se jim to akorát špatně započítávalo do těch, ty peníze měly ve špatný kolonce, jo, no. Samozřejmě pro zaměstnavatele to bylo v dobrý kolonce, pro toho člověka v době, kdy to bral, taky v dobrý, prostě měl to domů. Ale pro stát tam to bylo v jiný kolonce a prostě potom, když se tomu člověku něco stalo a spadnul do invalidy, tak najednou prostě zjistil, že má vlastně tu nejnižší částku na invalidním důchodu a vlastně pak najednou zjišťuje, že vlastně za to se nedá ani žít a pak má dilema, jestli jít do práce anebo ne, protože a překonat se a zhuntovat si tělo úplně cugrunt, anebo teda být na tom důchodu. Jo. Takže to si myslím, že tady v České republice je hodně. Nevím teda v Německu, ale tady v České republice je to hodně rozšířené. Tak v Německu, co se týče třeba gastronomie a tak, tam to není, jo, protože tam berou normálně platy, já nevím, průměrný prostě a hlavně tam se daněj i to spropitný a veškerý ty příjmy, tak se musí danit, takže tam ten systém funguje jinak. Ale na to, jak jste říkal, v tom školství ty rozdíly platů mezi učitelkama a učitelama, tak já se na to zítra zeptám Michaely Kubátový, což je učitelka na základním stupni, která bude mým hostem, takže to byla dobrá připomínka, protože mě tohle to zajímá. Takže určitě pak mě celkem, jak jste měl minule, jste mluvil o ty umělý inteligenci, tak jak jste říkali, že budou moct vlády vypínat ty weby a ty fóra na Facebookách a tak dále. No tak já si říkám, při té umělé inteligenci, kdy už vlastně jsem se doslechl, že na Facebooku jsou umělé profily vytvořené umělou inteligencí, ano. Že ta žena vůbec neexistuje, ano. Tak proč by vás vypínali? Lidi, oni tam strčejí do vašich podporovatelů nebo prostě fanoušků strčejí pár těch umělých inteligencí. A vlastně oni budou vědět úplně všechno o vás. Ano. Budou vědět všechno o pisatelích a o vašich dopisovatelích. A nejhorší na tom je ta skutečnost, že ta umělá inteligence už bude umět
vlastně vysledovat to, jak my spolu hovoříme, tak z toho hovoru bude diagnostikovat všechno, jo, jestli mluvím pravdu, jestli vy mluvíte pravdu, aniž o tom budeme vědět. Ano. Tak proč by nás vypínali? Teď to by byla úplná, to by úplně udělal úplný hlupák, jo, protože takhle vlastně mám všechno na talíři, všechny lidi, co nemají nějaký neopačný názor, jaký mají, a hlavně mi řeknou, jaký mají taky názor. Hmm. A řeknou, samozřejmě mi to podle těch IP adres hnedka řekne, kde ty lidi jsou, kde mám víc. To by byla úplná hloupost, když ta umělá inteligence tu je. No. Takže, Já vám na to odpovím. Na tohleto je potřeba se podívat z víc úhlů pohledu. A my jsme měli minulej týden právě i na tohleto téma velice zajímavou diskuzi s Jirkou Froňkem. Teď v Německu, protože Evropská unie minulej rok schválila ten Digital Service Act, který je samozřejmě i povinný pro Českou republiku, my ho musíme implementovat. A není to nic jiného než obrovská cenzura. To jako tam ty důkazy jsou naprosto jasný. Ale na základě tohohle z toho Digital Service Act, tak vlastně Evropská komise přijala pravomoc nevypínat lidem jenom profily jako takový. To je samozřejmě jako takový sporný v tom kontextu, ve kterém mluvíte vy. Ale tam jde o vypínání například po celém státě vůbec těch služeb, těch sociálních sítí. Vypnout Instagram, Facebook, WhatsApp, Telegram. Tohle už je prostě uzákoněný. A probíhala na tom předminulej týden v Bundestagu první debata, ta se týkala právě implementace toho Digital Service Act do německých zákonů. Na tohle se tam ze strany opozice poukazovalo. A proč to tak je? Já vám uvedu příklad. Protože pokud by se lidé začali bouřit, jakože teď už to sledujeme, například i v tom Německu, jak zemědělci, dopravci a tak dále. Viděli jsme to při volbě Trumpa, když tam byl ten průšvih s tím, jak vběhli do toho kapitolu. Viděli jsme to ale i v Brazílii, tam zase vběhli do budovy nejvyššího soudu a do parlamentu a podobně. Tak Brusel si tímhle s tím pojistil páku na to, aby ty informace o těch akcích veřejných nebo o tom, že se lidi bouří, tak aby se nedostávali na další území, do dalších států. Proto ten Digital Service Act tohle to obsahuje. Já nepovím, já bych vyslet. Jo, ne, to jenom jsem k tomu chtěl doplnit. A mimochodem, ta umělá inteligence, tak teď je nová čerstvá zpráva. Firma SAP, tam dělají obrovský databanky a tyhle ty věci, ale i jiný další softwarové řešení, tak ta teďkom bude propouštět tisíce zaměstnanců, protože už přešla právě na umělou inteligenci, která bude za ty lidi dělat vlastně tu práci. Dneska jsem to četl, vyšlo to dneska na nějakém německém mainstreamu, nepamatuju si kde. Takže ta umělá inteligence opravdu začíná nahrazovat i lidi, jako řekněme, co se týče pracovních míst. Ale umělá inteligence, ona sama o sobě nepřemýšlí. Ona sbírá informace, podle nějakých klíčů je samozřejmě analyzuje, v podstatě papouškuje a dává z toho nějaký výsledky. To, že není stoprocentní nebo že má spoustu obrovských chyb, tak víme všichni. A já se
obávám, a to docela tedy dost se toho obávám, že pokud s tím spouštěním budou takhle rychle pospíchat, tak jako to dělají, tak to bude mít obrovský, tak to bude mít obrovský malér. Já si nedokážu třeba představit, že by umělá inteligence měla kompletně převzít kontrolu, když to přeženu teďkon, například nad jadernou elektrárnou, nebo nad něčím takovým dle, jo. Takže nevím. A hlavně ta umělá inteligence, tak ta je pod naprostým 100% vlivem těch liberálů, když to tak řeknu. Jo, to je další prostě průšvih. No, to je... Já na to mám dvě věci, takové připomínky. Já ohledně toho, já jsem vám to psal do mailu, za komunistů vlastně nic takové sociální sítě nebyly. Ano. A bylo něco na tom způsobu, přišel ti dopis, no, přišel vám dopis a když s tím souhlasíš, rozešli to na 10 dalších, aby o tom lidi věděli. Něco na ten způsob letadla. Nevím, jestli něco na ten způsob vlastně by si lidé neměli vymyslet, nebo prostě by se nemělo vymyslet, aby prostě, když tohle to nastane, tenhle ta informační embargo, aby vlastně se lidé nějakým způsobem dozvěděli a měli nějakou třeba prasíť nějak udělanou, která by nebyla závislá až tak na těch moderních technologiích, protože ta umělá inteligence vlastně de facto je, ne de facto, ale je naučená nebo má možnosti vyfiltrovat z toho internetu úplně všechno a nahradit to, a když by to člověk poznal něčím, co tam bude chtít někdo dát, pokud bude mít ty pravomoce. Takže tohodle toho já mám velkou obavu, že prostě tady, když se tohle bude všechno takovým způsobem digitalizovat, jak se to tady digitalizuje, furt digitalizuje, už toho začínám z toho slova mít hrůzu a děs, nebo já taky. Prostě odpor, protože já třeba jsem řešil problém, a teď vám třeba řeknu takový krásnou věc. Jo. Já jsem mám nemovitost, je to asi 35 km od domova, a řešil jsem tam zamrzání okapu. Měl jsem tam kabel, takový novodobý konstrukce, že to bylo, že ten kabel, když se ohřál, tak už netopil. Ten kabel akorát měl tu nevýhodu, což mě prodejce neřekl, že on snese maximálně 50 až 70 stupňů bez napětí. Byl prostě v letu 50 stupňů. A že prostě potom degraduje a potom ten kabel prostě bude mít smrt, jak oni tomu říkají, prostě je po smrti. Samozřejmě se mi to stalo. Tohleto, jo, prostě ani ne 10 let, prostě kabel, přišel jsem k okapu, okap zamrzl, říkám, teď kabel, všechno, teď prostě jak jsem to opravil, připojil jsem, říkám, takové koncovka, po smrti, říkám, jak jsem volal kamarádovi, tohle, tak jsem, říkám, tak si tam udělám elektroniku, že prostě budu to přes mobil, už dneska prostě si to budu na dálku ovládat, prostě zapnu podle teploty, podle všeho. A teďkom najednou zjišťuju, říkám, no a kolik to vlastně má to zařízení příkon? Ono tam je takový maličký, prostě 1 W. Do 1 W. Ale ten 1 W, když bude zapojený celý rok, 7,24, 365 dnů, abych to mohl zapnout, kdy chtěl, a vypnout, kdy chtěl, tak on mi sežere 8 kW. A pojďte, div se, to je jenom to, co mi to bude spínat. Už nebudu brát, že k tomu musím mít Wi-Fi síť, která mi bude přes tu SIM kartu, bude mít další vatáž nějakou. A světově ten topný kabel byly roky, kdy on vzal za celou topnou sezónu 20 kW. Aha. Jo, takže 20 kW jsem protopil, protože byl samoregulační, byla mírná zima, a někdy vzal 30, jo. 20-30 kW. Hodně. A tohle to sežere jenom ten spínač 8. Wow. Jo? Takže, ale je to nic to je, že to si řekne člověk, je to 1 W, co to sežere, teď to nic není. Jasně. Ale když to jde vlastně 24 hodin, 7 dní v týdnu, aby mi to fungovalo, aby mi to spínalo, kde, podle jak potřebu. A tehdy jsem to měl ovládaný, nebo ještě teďka ještě jsem to jsem jenom,
že to ještě zkusím předělat, jenom, že jak jsem to zjistil, jestli to jde, anebo nejde. A měl jsem to udělané jenom klasickýma termostatama, který cvakali by metalový. Jo. Ty nestežel nic, ty prostě ke své činnosti nepotřebují žádný externí napájení. Takže vlastně spotřeba byla jenom toho topného kabelu. Jo, takže teď si říkáme, budeme všechno digitalizovat, budeme všechno automatizovat, ale už se nepočítá ta pidi spotřeba, která je k té funkci potřeba. A to ještě vůbec nepočítám to, že k tomu zařízení musí být někde v tramtárii server, který bude určovat tomu zařízení. Hodiny bude posílat, protože to musí mít nějakou synchronizaci času, musí to mít nějaké úložiště prostě toho programu, teďkom prostě spoustu tě, aby vůbec to... Takže to vůbec nepočítám, co všechno sežere energie, kterou já neměřím elektroměrem, mým elektroměrem, ale která je ta elektřina, aby mi to vůbec mohlo fungovat vůbec někde a musí to někde být na tom světě, jinak mi to nefunguje, nebude fungovat. Takže říkám, že ta umělá inteligence je dobrá myšlenka, ale nevím, jestli to je všespásná myšlenka, že nám to vyřeší všechny možné neduhy, co máme, když vlastně nebudeme počítat tyhle ty pidi-midi spotřeby. Když to nebudeme počítat, tak ano, tak to, ale myslím si, že tímhle tím způsobem pojde rapidně spotřeba nahoru elektrický energie. Jo. A nevím, jestli nám, nebo nevím, z čeho tu energii budeme brát, tak to řeknu. Protože uhelky máme, budou se zavírat, i když jsme do toho dali na odcíření strašně moc peněz našeho státního rozpočtu, to je něco na ten způsob, jako jsme dali strašně moc peněz na modernizaci telekomu a pak jsme to prodali O2, jo, za kubičku. To jsem počítal, cena jednoho účastníka vyšla dráž u Vodafonu, prodal víc, jak Telekom. I s budovami. Takže to prostě myslím si, že tohle to není správná cesta s tou umělou inteligencí. Ještě Tomáši, mi řekněte váš názor na tu digitální občanku. No, na digitální občanku to jsem četl, poslech dvě věci, dvě skutečnosti, že údajně se zbortil e-recept nějak kvůli tomu v lékárnách, že prostě jim to a že to jsem slyšel ve zprávách, že bylo velice moc žadatelů o tu e-občanku a zbortil se jim systém. 70 tisíc, no. 130 tisíc, no, že se tam 70 tisíce tam, nebo myslím, takže prostě a to, že jsou počáteční mouchy a že prostě to, já nevím, s tou elektronickou občankou. Znova opakuju, ta digitalizace všeho dává možnost, že tam se člověk, že se tam dostane k tomu nepovolovaná osoba a vlastně pokud to nebude nějak papírově udělaný, tak prostě to změní a bude to jak v tom jednom filmu, že tam vlastně jedna osoba vůbec tam ji vymazali, jo, že nebo dokonce zase jednu osobu úplně udělali, že ji udělali celý životopis. Jo. Je to science fiction, ale pokud vidím jenom zlomek možností ty umělé inteligence, tak v dnešním státě dělat e-občanku, pokud tady ty úřady jsou takový, jaký jsou, a nemají lidi na těch úřadech, nejsou tak vzdělaní, aby prostě to všechno zvládli, si myslím, že to není dobrý řešení. Prostě myslím si, že pořád u té staré nějaké kartičky si myslím, že to je lepší řešení, než to narvat všechno do mobilu. Mě řekl teďkom nedávno jeden člověk, že na nějaký Wi-Fi síti někde byl připojený s myslím mobilním telefonem a přes jeho dato, že si stáhli jeho mobilní telefon, jeho mobilní klíč bankovní,
založili si na jeho identitu, na jeho datovou schránku založili účet v bance a údajně to zjistil až policie na hlášení banky, že má, ne, že má, že on má neobvyklý pohyby na účtě a policajti mu za ním přišli, proč má 3 miliony pohybu na účtě. Wow. Takže že ho vyšetřovali a já nevím o tom nic, akorát mě to zděsilo tím způsobem, že vlastně mu, že mu že nějakým způsobem mu stáhli vlastně tu bankovní identitu a že se vlastně dostali do té schránky. Jeho, že se přihlašoval přes datou, přes bankovní identitu. Tak to mě úplně zděsilo, jakým způsobem vlastně stáhli, udělali si kopii telefonu, když já se přihlašu, když já si měním, že to dokázali, že to nějaký zařízení je, že to skopíruje ten telefon, když je vedle toho člověka, mě údajně nějaký zařízení, že to skopíruje. A když já si měním telefon, tak mám tam bankovní, elektrický bankovnictví, tak se musím si ten telefon přesídlit nebo přemístit přes tu bankovní identitu. Já si ho nemůžu tam prostě jenom nahrát tu aplikaci a pokračovat dál, dát tam heslo. Jo. Tam si musím, jo, že tu migraci musím provést přes speciální tam, přes speciální operaci. Jo. Že to nejde jenom prostě, jo. Že si tam nahraju aplikaci a jdu dál, přihlásím se, jako když otevřu webovou stránku a přihlásím se. Ne, to prostě musím migrovat. Jo. Mm-hmm. Opravdu. Jináč prostě a tam, že 3 pokusy a jsem zablokovaný. Jo. Takže tohleto, jo, že to udělám špatně, blbě to udělám 3krát a oni to dokázali. Jo. A bylo to odhalené jenom skrz to, že banka má povinnost, prostě když je na účtě neobvyklý pohyby vysokých částek, hlásit to policii. Jasně. Jinak by tam na to nikdo nepřišel. Takže by tam vlastně na jeho jméno ten dotyčný mohl klidně prát peníze o 106, kdyby to tam nosil v malých částkách, jo, posílal. Jasný. Dobře, Tomáši, tak jo, mě tady vyzvání telefon od dalších posluchačů. Takže já vám moc krát děkuju, že jste zase zavolal. Já ještě, jestli potom, kdybyste náhodou věděl něco ohledně zákazu plynových kotlů v České republice, že teda, jestli to teda něco bude nebo nebude, no to ještě jsem chtěl, tak nějak, jestli něco tak. O tom víte. V Německu jsem slyšel, že to je tam nějakým způsobem, že je to tam pořádném dne a jestli to dolítne sem, to nevím. Tak to záleží na Evropské unii, co rozhodne. Jo? Protože to... hezky, jo. Taky, děkuju moc. Tak to byl Tomáš z Vysočiny a já hned půjdu na SMSky, telefon už je volnej, takže volající, co se nám chtěl dovolat... tak může klidně. Nicméně, co se týče těch plynových kotlů, tak já zatím jsem nezaregistroval, že by se měli v České republice rušit. Ale vím, že Unie je chce celoplošně zakázat. Tak. Zdravím, viděl jsem německé video, kde při protestech zemědělec s hovnocucem postříkal kejdou fasádu celé asi vládní budovy. Nevíte, kde to bylo? Marek od Pardubek. PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. To já jsem konzistentního názoru, protože... ty velké nadnárodní organizace, ať už je to OSN, NATO, Evropská unie, Rada Evropy a další, tak ty jsou prolezlí, řekněme, zástupcema těch globalistů tak, že je prostě to naprosto neuvěřitelné. To nemá v historii obdoby, to, co se tady na téhle úrovni děje. Každopádně já přesně nevím, z jakého to bylo města, ale to video jsem viděl taky. Ono těch videí totiž bylo hodně, ale zrovna tyhle videa se docela dost mazaly.
Vím, že ve Stuttgartu, tak tam vysypávali náklaďáky hnůj na silnice. Vím jenom, že to byla budova místní zemské vlády, ale ze kterého toho státu to bylo, tak to už si fakt nevzpomenu. Tak, to je jedna SMS-ka. Zdendo, je lepší poslouchat Alzáčka než Tomáše z Vysočiny. Já nevím, kdo mi to píše, ale já si myslím, že Tomáš z Vysočiny má docela dobrý, řekněme, postřehy, takže to je moje odpověď. Ale co jsem vám chtěl říct v tom úvodu, tak prosím vás, když si stěžujete na mě, respektive když máte nějaký problémy s mým vysíláním, nebo s tím, jak ty pořady tady vedu, a nebo co pouštím za hudbu, tím teďkon mám na mysli tu písničku, kterou jsem schválně pustil jako první, Hrobař od premiéry, to stará písnička, tak nepište Vladimírovi, nepište kolegům do ostatních studií, napište to mně do e-mailu. Protože my si každej zodpovídáme za vlastní studio sami. A kolegové vám stejně na to neodpoví nic jiného, než že se máte na mě obrátit. Víte, mně tohleto přijde tak nějak dost dětinský, jako když děti v mateřské školce žalujou paní učitelce, že Pepíček tady provedl mašence a podobně. Já se ke každý vaší kritice stavím, nebo se snažím stavit konstruktivně. A samozřejmě ne všechny témata a ne každá písnička a tak dále nelze se zavděčit každému. Ale napište to, prosím vás, přímo mně. Nepište to kolegům, protože buď se to ke mně nedostane vůbec, protože i kolegové tohle nemají rádi, anebo když se to ke mně dostane, tak stejně mi to kolegové nepřepošlou, jenom mě informují o tom, že si někdo postěžovával. Takže to jenom je taková prosba na vás. Tak, jinak telefon už je teda volný, takže ten, kdo se snažil dovolat, tak klidně může teďkon. A jo, takže klidně teďkon může. A SMSku už tady nemáme, takže můžete posílat i SMSky. Tak, máme ještě asi 15 minut. Chtěl jsem ještě s váma, nebo vám zareagovat na jednu věc, a to na právě to dění v tom Německu, co se týče té opozice. Protože já mám zprávy z kuloáru, jak se říká, že tím, že německá AfD jako jediná opoziční skutečná strana, tak tím, že vlastně už má nejvyšší preference ze všech politických stran, mě jenom mrzí, že v České republice je nemá SPD, ale to je na jinou debatu, tak se mi donesla zpráva, že systém nebo ta vláda, která tam teďkon je, tak skutečně jsou připraveni použít veškerých prostředků a údajně i tedy ne zrovna konformních se zákony k tomu, aby tu opozici zlikvidovali a zničili. To, co se děje v Německu, je něco naprosto nepředstavitelného, co se tedy politické situace týče.
nejenom těm vládním politickým stranám, ale tomu politickému systému jako takovému těžce teče do bod, což je naprosto evidentní na těch průzkumech. A teď právě vyšel i jeden další článek novej, který hovoří o tom, jak se například v německém parlamentu strašně změnila rétorika, že tolik útočných poznámek, když tam mluví poslanci, tak z lavic, jak je vykřikováno, jaký tam lítají urážky a jak se tam ti poslanci chovají, že to je taktéž fenomén, který Německo ještě nezažilo. Můžu vás ujistit, že chování poslanců v České republice, v parlamentu, tak je naprosto vytříbený oproti tomu, jak se chovají poslanci němečtí. A to zejména právě, když například mluví AfD, ale nebo dneska i CDU. CDU zmiňuji schválně, protože na tom vykonstruovaném případu, který je tedy mediálně nazýván konference ve Wannsee 2.0 a který je vykonstruován právě těmi radikálně levicovými aktivistami z té skupiny Korektiv, něco jako u nás Hlídací pes, tak té schůzky se zúčastnilo i nemálo právě politiků z CDU. Nebyli tam jenom prostě lidi z AfD. A byli tam samozřejmě i jiní. A teď si vemte, že mainstreamová a veřejnoprávní média samozřejmě, která převzala tu informační část tohodle z toho honu na čarodejnici, společně s politickými neziskovkami, které převzaly tu aktivní část na ulici, tak skandují a vytvářejí tlak a v podstatě lžou o AfD, ale přesto, že se této soukromé schůzky, která vůbec nebyla ani svolána žádnou politickou stranou, tak že ta CDU, že nikdo nepožaduje zákaz CDU. Německem rezonuje na té úrovni právě té vlády, médií a politických neziskovek a těch jejich aktivistů pouze požadavek na zákaz politické strany AfD. A to je jenom jeden takovej detail, který dokresluje tu naprostou absurditu, co se proti politické opozici v Německu děje. My samozřejmě jsme se s něčím podobným, ale v takové velice oproti tomu Německu mírné podobě setkávali například, když se zaplnila Letná miliona chvilkama proti Babišovi. SPD vůbec zmiňovat nemusím, protože proti tomu jsou výpady neustále nějaké, ale v Německu už to začíná zacházet za hranu. A já vám řeknu proč. Protože na těch demonstracích, kterým dělají tedy média obrovskou reklamu, jak jsem v té první části zmiňoval, tak i veřejnoprávní média sestříhávají ty fotky a přidávají tam víc lidí, který dokonce umějí chodit i po vodě a podobně. Tak na těchto z těch protestních akcích se objevují obrovské banery s nápisem, a nyní dobře poslouchejte, zabít
všechny AFD. A je tím myšleno zabít všechny lidi, nejenom politiky, ale i příznivce a voliče AFD. O tom samozřejmě mainstream se nezmiňuje. Fotky z těchto banerů nezveřejňuje a justice německá mlčí. Přitom vyjadřování nenávisti vůči skupinám osob a tak dále, tak jako je tomu u nás, tak je i v Německu velice závažným trestným činem. Je to tam považováno za, nebo sledováno a řekněme trestáno mnohem ostřeji než u nás v České republice. Ale opět je to jenom známka toho, jak ten systém je jednosměrný. Jak jde na ruku jenom jedné skupině lidí, řekněme, a to příznivců tohoto politického systému. Já chci jenom zdůraznit, že v Německu už nejde o vládu. Nejde o to vyměnit vládu a pokračovat dál. Tam už jde o něco mnohem, mnohem většího. Tam jde o to, co prohlásil i před pár měsíci pan Síkela, co by ministr, který řekl, že má strach o to, že ti lidé, kteří demonstrují, teď myslím v České republice, v té tehdejší době a vůbec jako občané, tak, že budou chtít změnu systému. A Němci většinově právě na základě těch volebních průzkumů, tak oni nepožadují jenom změnu vlády a změnu politiku jako figur, ale oni skutečně požadují změnu politického systému. A proto se nyní ty takzvané staré politické strany, nebo řekněme ty klasické politické strany, ti, co samozřejmě za nimi stojí, tak se uchylují s požehnáním jejich vlády právě k takovýmto naprosto protidemokratickým, agresivním a vylhaným krokům, které mají tu opozici ukončit. A říkám ukončit s plnou vážností, protože se veřejně nejen diskutuje a nejen, že o tom média každý den píší, ale tam už jsou plány na to, jak AFD jakožto jedinou antisystémovou stranu, nejsilnější stranu v Německu a jedinou opoziční stranu, jak ji zlikvidovat. Mohli bychom o tom tady diskutovat další hodinu nebo dvě, ale jenom ve stručnosti. Samozřejmě, že někteří odborníci tvrdí, že zakázat AFD by nejde. Jiní odborníci tvrdí zase, že to jde. Oni toho budou chtít docílit. Je to jasné, že toho budou chtít docílit a že udělají všechno proto, aby AFD zrušili. Důvod je jednoduchý. Oni vědí, že AFD už nelze oslabit, protože Němci už toho mají plné zuby. Němci
totiž zjistili, že tahleta vláda s tímto politickým systémem jim žádný blahobyt nepřinese, naopak, že jim ten blahobyt bere, na který byli zvyklí. A to se Němcům samozřejmě nelíbí. Jak jsem říkal, došlo na naše slova, to, co jsme tady říkali už před 2 lety. Sáhněte Němcům na peníze a budete je mít v ulicích. Takže to jenom na závěr dnešního vysílání. Říkám vám to proto, protože jakmile by tady posílila SPD, anebo si myslím, že i Babiš, pokud by, a my to vidíme i teďkon, se měl dostat do vlády, takže něco podobného rozjedou ve velkém i tady. A jako na závěr vám jenom k tomu řeknu tolik, že v tom honu na opozici nejsou v Německu zainteresovány, tedy údajně zainteresovány, pouze politické strany, vláda, neziskové organizace, jejich aktivisti a podobně. Ale jsou v tom zainteresovány hlavně a zejména, říkám údajně, tajné služby. A tím bych se s vámi pro pro dnešek rozloučil. Tomáš z Vysočiny se mi ještě omlouvá za jeho příspěvky, ale Tomáš z Vysočiny, nemusíte se mi omlouvat. Já jsem rád, že jste zavolal, protože mně se zase vaše informace líbí, takže úplně v pořádku. Vážení a milí posluchači, zítra budu mít ve vysílání paní učitelku Michaelu Kubátovou Špriňarovou, která bude taktéž hovořit o digitalizaci a jejím vlivu na děti, o prevenci v oblasti sociálně patologických jevů, co ve vzdělávání chybí, jak by to mělo vypadat a další témata. Takže se na vás budu určitě těšit. Mějte hezký a příjemný večer a pardon, mě tady kolegové bombardují, kdy skončím. Tak. A mně nezbývá nic jiného, než vám popřát pěkně příjemný večer a zítra opět naslyšenou. My se pak ještě uvidíme, uslyšíme i v pátek.